Partnerem tohoto podcastu je Absolute Card Collector, vše pro sběratele hokejových karet. Super debata. Jak se máte, kluci? Dobrý? V pohodě? Super. U mě dobrý. Stále si povedzme, že sme na tom lepší jak Edmonton. Juchu. Zranení prví dvaja centri New Jersey Devils, Nico Hischier a Jack Hughes. Nevýrazné výkony celej organizácie a nevýrazné výkony aj našich golmanov. Aj toto všetko preberieme v dnešnej špeciálnej a jubilejnej 40. epizóde Ďábelského pokecu. So mnou je tu už klasický Honza. Ahoj Honzi. Ahoj Ďáblové, zdravím všechny. Je tu s námi náš Keňák. Čau Kenny. Nazdar. A je tu s námi prvýkrát Jan Štetar. Ahoj Honzo. Ahoj, zdravím vás. Takže chalani, mám na vás hned prvú takú zákernosť. Chcem, aby ste odpovedali na ňu všetci. Je to niečo, čo nás naozaj nemôže tešiť. Pri hre 5-5 New Jersey majú -12 gólov. Čiže vlastne jedná sa o to porovnanie gólov, koľko sme strelili a koľko dostali. No a sme v nelichotivej bilancii -12, čo nás radí až na 30. miesto v celej NHL. Tak skúsime hned nováčika Janka Štetara. Tak Honzi, poď, vyjadri sa. Tohle je jako docela bolest, samozřejmě 5-5 je důležitá hra, samozřejmě dneska hokej rozhodl spíš oslabení přesilovky a tu hru 5-5 potřebuješ udržet. Ztrácíme tam veľa puků, nebo spoustu puků obranem a v středním pásmu, že jo. Tomu to tento problém není, pokud se vrátíš, že jo, ale v tom středním pásmu to prostě je hned raz prostě zpátky, že jo, v tom obranem jsi zase pod tlakem, takže tohle je prostě problém, no, -12 je docela dost na to, že máme 13. zápas, že jo, 13. kolo. Je to každý zápas vlastně gól, no. Jo, takže ztráta v tom 5-5, no, takže v tomhle vidím docela bolest, to je potřeba zapracovat. Samozřejmě teďka je to obrovský mínus, protože jsme ztratili 2 centry, uvidíme na jak dlouho, jestli měsíc, 2, to se uvidí, že jo. Takže tohle je bolest, no, a tohle musí vyřešit předážně ten centr a obrana podržet třeba puky a není to jednoduché, no, tohle je potřeba zapracovat určitě na trénincích a zapracovat trošku jinak, když jsem četl dneska, že bude měnit taktiku, takže je potřeba tohle určitě zapracovat, změnit tenhle systém, no. Takže tohle tak za mě asi. No za mě vlastně takhle jsme hráli od začátku sezóny. S tím, že prostě nám vycházely přesilovky, Jackino byl neskutečný, všechno vycházelo, tím pádem se to nějak řešit nemuselo. Prostě dávali jsme ty góly, sice ne třeba z 5-5, ale dávali jsme, vyhrávali jsme. Jenže bohužel teďka, jak říkal, že se bude měnit taktika, s Jackem to je úplně jiná hra než bez Jacka. Ta taktika se měla změnit nahned prostě, jo. Bohužel takovýho druhého playera těžko pohledat a Niko tam udělá spoustu práce, na kterou tam taky nemáme teďka tady tyhle ty lidi, takže ta taktika už měla být změněná za mě už dřív. Ale musíme hrát s tím, co máme. McLeod se v prvním centru docela našel na to, že to je 4. centr, tak to docela obstojně zvládá, jakoby, jo. Ale při té hře 5-5 budeme muset hrát jakoby to, co jsme hráli poslední třetinu teďka s tím Washingtonem. Všechny dohrávat, hrát tvrdě, být nepříjemný, nebudeme moct být ty hračičky, prostě, kterými jsme byli doteď. No. A tam si myslím, že bude ta největší změna. Za mě. A Honzi, ty jak stálica? No jasně, já jenom doplním, kluci řekli vlastně úplně všechno to, co jsem chtěl říct taky, to znamená, chybí nám top centr, chybí nám vlastně druhý top centr a všechno bylo tak nějak nastavené na tyhle ty 2 kluky. V momentě, kdy tam nejsou, tak vlastně ty ostatní hráči se hledají, oni prostě nevědí, co přesně mají dělat. Je krásně vidět třeba Luke Hughes, jak byl zvyklý dojet dopředu a nahrát to dozadu. Tam chybí ten Jack, protože on tam není a ten člověk, který tam není, tak neví, co s tím má dělat. Bylo to nějaký naučený signál, který teďka 2-3 zápasy prostě se jakoby učí někdo jiný. Timo Meier podle mě začal hrát trochu líp, než hrál předtím, dostal víc prostoru, už tam není vlastně ten kreativní Jack, takže vlastně může to dělat Tim teďka, Timo. A co se mně hrozně líbí, jak říkal Honza, tak vlastně Michael McLeod se jako našel v tom prvním centru, dostal obrovskou šanci, ale on úplně není centr do první liny, není. On prostě to neumí, on neumí hrát tu, jak to řeknu, jako tu top hru, on umí to v tom 4. centru, umí dohrávat, to je pravda, umí prostě dojet do toho mantinelu, ale to ten top centr by neměl dělat. Jo, to je prostě ten top centr má stát před brankou, nebo si dostat prostě něco jako Ovečkin, zůstat prostě na místě a čekat na tu ránu, ale
ono se to srovná. Pokud bude Jack ještě pár týdnů chybět, což bude, Niko doufám, že se třeba během 2 týdnů už dostane zpátky, to je takový hrubý odhad, žádné informace samozřejmě nikde nejsou, ale až se dostane Niko zpátky, bude tam ten top center, který udělá tu špinavou práci a nahraje to zpátky, až přijde zpátky Jack, bude to lepší. Ale teď momentálně se budou muset ostatní kluci trošku přeorientovat. Přeházení sestavy samozřejmě je tady na snadě a jak dneska jsme uváděli na naší facebookové stránce, pokud chceš být na ledě, začni prostě se vracet dozadu a drž puk. To je jednoduchý prostě. Tam prostě nic jiného není. Ztrácíme spoustu puků a proti tomu Washingtonu jsme první 2/3 byli úplně bez zubí. Úplně totálně. To bylo prostě šílený. No dobre ste to všetko teraz zhrnuli. Určite treba povedať, že Lindy už po zranení Jacka Hughesa okamžite vyzýval k tomu, že tí hráči, ktorí sú a ktorí hrajú, musia spraviť ten ďalší krok, musia ísť o ten stupienok dopredu. Čo sa týka Nika Hischiera, keď sa vrátim, tak vlastne Niko vieme, že utrpel jeden tvrdý hit proti Buffalo, na toto ešte skúsil, dostal druhý a vlastne radšej sme ho zo zápasu stiahli, čo ukazuje sa ako veľmi dobrý krok. Následne vidíme, že Niko vlastne nebol ani na tripe, ktorý sme odohrali, ale je stále braný ako day-to-day, čiže vlastne stále je to vyhodnocované na dennej báze, ale už tí špekulácie aj naznačujú niečo také, že by sa mohlo jednať o otraz mozgu, predsa tí údery boli dosť vysoko, boli aj na hlavu, čiže vlastne nikto nevieme, ako ten Niko na tom reálne je. Určite Niko je jeden z najlepších centrov ligy, videli sme to už minulú sezónu, kedy bol aj nominovaný na trofej pre najlepšie bráňaceho útočníka, ktorú opäť získal Bergeron a veľa odborníkov práve po ukončení kariéry Bergerona Nika Hischiera nominujú alebo hovorili, že by mohol byť hlavným kandidátom na túto cenu. A vypadnutie Jacka Hughesa, našho najlepšieho playera, je to naša superstar, je to vlastne, môžeme to povedať na plnú hubu, že hráč, ktorý tvorí tú organizáciu, že vlastne je tou hviezdou tej organizácie a keď povieš New Jersey Devils, tak každý si spomene hneď na Jacka Hughesa. Čiže musíme sa prepojovať. Budeme si spomínať samozrejme na Patrika Eliáša, že jo, co si budeme povídať, ale ako dobře, no, tak áno, bereme to niekto iný bohužiaľ, no. Áno, bereme to teraz z toho hľadiska, že kto hrá teraz, že teda keď povieš históriu Devils, tak jasne všetci vieme, kto sa ti vynorí, ale teda Jack Hughes, tam by to vyzeralo podľa tých prvotných informácií, tam to bolo 4 až 5 týždňov, čiže momentálne máme týždeň bez Jacka za sebou, čiže modlíme sa za to, že už iba 4 týždne. No, bude to určitě pre nás náročné. Ono to nebude úplně 4 týdny, já si myslím, že to rameno dostalo velký náraz a bylo na něm vidět, že samotného ho to štve a vlastně to, že už hráč odejde ze zápasu a odejde do tunelu a nedohraje to, tak hokejisti jsou trošku jiný typ člověka. Ty prostě jedou do krve, do mrtva, prostě máš chřipku, hraješ, máš zlomený palec, hraješ, prostě všechno. Ale jakmile tě něco bolí, takže nemůžeš se hejbat, odejdeš a většinou je to na dlouho a to se stalo právě Jackovi. A já se trošičku obávám, teď to nechci zakřiknout v žádném případě, že to prostě bude třeba jako na mnohem díl, než si to zrekonvalescencuje, protože přece jenom rameno není úplně aparát, který jako nepotřebuješ při hokeji, potřebuješ ho při každém kontaktu a s tou hokejkou potřebuješ se trošku hejbat, takže já si jenom přeju, aby to bylo co nejméně. A zoberme si, že vlastne tí 2 sezóny dozadu, keď Jack odohral tých menej zápasov, vlastne tam to bolo v prvom historicky vzájomnom zápase so Seattlom, kedy vlastne, nepamätám si meno toho obrancu, ktorý Jackovi vypísal to rameno. Neviem, či teraz laboruje s tým istým ramenom, ale všetci vieme, že teda Jack už raz to rameno zranené mal. A myslíte si, chalani, že môže byť toto taká Jacková slabina? Kenny, myslíš si, že Jack môže doprácať na to, že je taký útlejší, alebo myslíš si, že toto áno, bol to nešťastný pád, Jack tam spadol sám, žiadny cudzí kontakt tam nebol, ale myslíš si, že môžeme Jacka čakať sklenené zdravie, alebo skôr bude to chlapák a zabojuje? No, co se týče toho zdraví, tak opravdu trefil to. Mám strach z toho, že prostě na to bude trefit čím dál častěji, ale z čeho mám ještě větší strach, že on si spoustu těch zranění přivodí sám. On je extrémně rychlý, ale on furt tam lítá, padá a jakoby ta stabilita na těch bruslích je tím, jak je rychlý, tak prostě on je fakt raketa. On nezastaví, on když tam není mantinel, tak by nezabrzdil. Prostě, jo. Takový Luis Mendoza. Ano, přesně, takový Luis Mendoza. Měli bychom tam trenéra, který ho naučí brzdit, jo. Protože tímhle způsobem se odrovná o tyčku, o bránku, o cokoliv, jo? On tam nalítává a tam, když teďka řeknu třeba nějaký jméno, třeba takový Zadarov, když si na něj počká prostě v té rychlosti do něj strčí, tak bude odrovnaný na celou sezonu. To nemusí být žádný velký hit, jo? To může být malinký škobrnutí, prostě, že mu tam strčí hokejku a moc se rozmlátí o ten mantinel stejně jako teď sám teda, no. Mám z toho strach, Jack není jenom podle mě naše největší hvězda, ale je to jedna z největších hvězd celý NHL. Už je to prostě patří třeba do top 5 hvězd NHL. Teď to prokazoval, takže to
Oni rádo se říká, že je škoda každé velké hvězdy, která se ztratí jakoby z kluziští NHL. A zrovna Jack je tenhle ten případ, že se sám se odrovnal jako jedna z největších hvězd. A co se týče toho zdraví, no, těch 5 týdnů je určitě reálných a potom snad ta touha hrát bude větší, než ta bolest. No. Máme ho na výplatní pásce, tak by mohl něco předvést, no, tak uvidíme, no. Jo, nevím, jak by se v práci tvářili, kdyby z 5 týdnů nechodil do práce, že tě to ještě trochu bolí. Ještě malinka to. Ne, ještě týden. Máme legraci, to zdraví u těch hokejistů je trošku jiná liga, no, takže. Je super, že si spomenul Zadorova, ktorý sa momentálne vynára vo veľa špekuláciách. Je tam aj špekulácia teda, že Toronto, New Jersey a myslím ešte jeden tým tam bol, už nespomeniem si ktorý. Vancouver, áno. Honza Štetár, počúvaj, kámo, vieš si predstaviť ten trade, že by Zadorov naozaj k nám prišiel a by doplnil tú našu obranu, ktorá momentálne docela horí, robí veľa chýb a po prípade, za koho by si vedel predstaviť tento trade? Čo by si bol ochotný za Zadorova, za takého tvrďáka do obrany obetovať? Ale Zadorov by se mi celkem líbil, no. Tvrdák to je. Ten by se nám asi hodil. Je otázka si v této fázi sezóny, nebo spíš až se bude blížit třeba ten konec a bude třeba potřebný pro playoff. Jako já věřím, že se do toho playoff dostaneme, jo. Takže no, a za koho případně vymění. Já teďka nevím popravdě, jak je to s platovým stropem, nevím, jak on je na tom, on se mzdou, si bychom překračovali, ale za koho jako vyměnit momentálně této fázi, to asi nedokážu ani tvrdit. To by musel být jako zase za útočníka, že z obrany koho bychom obětovali, jako tam jako jsem se těšil, že jo, a už ti tam nikdo moc nezůstává, jako jo, a Sigiho obětovat bych nechtěl, Hemika to je nemožný, že jo, Ligius nemožný, Marina se taky, Kevina nevím, no, Kevin jako nemá asi hodnotu Zadorova, jo, takže tam by to museli asi dělat možná nějaké útočníka, nějaké piky, těžko říct. A hodil by se v této fázi ještě možná brzo. Asi myslím, že se bude blížit konec sezóny, opravdu, když se to bude lámat přestupové období, tak tam možná, ale potom bude po takovém obránci, pokud Calgary by se třeba nedostal do playoff, tak po něm bude určitě týmy z jiných, nebo jiné týmy takto, že jo. Já jenom určitě Zadorov má 3 miliony 750 tisíc a má smlouvu do konce sezóny, takže tam, jak říkal Honza, že by se možná v této fázi asi ne, že se spíš počká na to, až ta smlouva trošku padne a nebude tak drahej, tak pak možná na tu konečnou fázi, dejme tomu někdy leden, únor, až budou ty trady a bude třeba po All-Star Game, tak tam možná se bude otvírat ta možnost, ale stejně jak říkal Honza, Dougie nevyměníš, protože má neprůstřelnou smlouvu. Luke Hughes je blbost, to je nováček, Kevin Ball nemá takovou hodnotu, Marino odvádí svoji práci podle mě docela dobře, teď možná i nejlíp ze všech obránců a Sigi má svoje dny a nemá, takže ono je to strašně těžký. Za Smitha je možná, jestli by šel, a máme pozor, teďka je novinka, Colin Miller je zdravý a měl by odcestovat teďka na 2 zápasy do Winnipegu a Pittsburghu, takže ještě co ukáže Colin Miller, uvidíme. Určite Dougieho Hamiltona ani nikto vymieňať nechce. Dougie Hamilton je náš, on to zvládne. Povedzme to, najlepší útočiaci obranca, lebo proste u ňoho, to je typ obrancu, ktorý proste není obranca. Môžeme to tak ako špať, vie aj brániť, ale proste vieme sami, už bol stiahnutý aj z Oslaboviek, ktoré už ani celú minulú sezónu nehral. Všetci vedia, že proste on je ten ofenzívny ťahuň. Vieme, že teraz momentálne sa nachádza na 4. mieste bodovania celého mužstva, má 5 gólov, 5 asistencií, čo je úplne super. Proste Dougie znovu dokazuje to, že má pumelicu, že vie nahrať na ten gól. A možno keď sme už pri tomto Dougie Hamiltonovi, tak poďme sa pobaviť o našich presilových hrách, ktoré sa stále nachádzajú a vlastne sú na prvom mieste v celej NHL, kedy máme 38,5% využitie presilových hier. To spadlo, bolo to 44. Áno, padlo, ale poďme sa pobaviť o tom, že teraz vlastne Jack na tej prvej presilovke není a ten Luke, mne osobne sa tam momentálne teraz proste na tú prvú presilovku nehodí a proste prečo si myslíte, že ten Lindy neskúsi znovu dať toho Dougieho, proste je to náš obranca, ktorý má najväčší plat vlastne v organizácii, ale všetci vieme, že tú pumelicu má. Tú chybu na modrej spraví, jasné, lenže tu robia momentálne aj ostatní pri tých presilovkách, čiže proste tam spravíš jedno zlé rozhodnutie, asi posledný hráč a Dougie tu rýchlosť nemá. OK, tak tam môže zašprintovať Jesper alebo proste niekto druhý, že proste vieme, že sa toto môže stať, ale teda Honzi, v
ty si sa hlásil o slovo, tak povedz. Já jsem chtěl říct jenom jednu jedinou větu. Luke Hughes není na přesilovkách teďka dobrý, protože už jsem to říkal, chybí mu tam brácha. Oni prostě spolu umějí hrát, ale každý sám hrajou trošku jinak. To je jediný, co na tom vidím já, a to je ten důvod, proč vlastně si ty přesilovky teďka nedaří. To, že tam není Dagi, to je spíš otázka, jak se spolu domluví zase trenér. My nevíme ty zákulisní věci, ale třeba kluci na to budou mít jiný názor. Já si myslím, že tam chybí Jack, to je celý. Určite, ale Dagi má najlepšiu strelu z celého mužstva, to musíme povedať, že od tej modrej to je najlepšia strela z mužstva. Tak chalani, môžete si teraz zobrať slovo vy a jeden po druhom nám pekne povedať, ako to vidíte vy s našimi presilovkami a má tam byť Luke alebo Dak? Tak, jestli můžu začít, hele, tak rozhodně bych to rozdělil na přesilovky před Jackem a po Jackovi. Normálně bych to... Myslím si, že musíš přesilovky po Jackovi, si myslím, že tak vysoko určitě nebudeme. Protože to si budeme nám, i když ty přesilovky zrovna nešly, tak on se rozjel sám, nahodil to spoza branky a byl z toho gól. Žádná přesilovková akce to nebyla, prostě to byl Jack. Jo. Co se týče toho rozestavení s tím Hamiltonem a Lukem Hughesem, myslím si, že teďka už by to klidně mohlo být jinak, protože, jak říkám, taktika se bude měnit a ty pětky přesilovkový vlastně spolu trénovali od začátku, si předpokládám, takže tam měli jakousi chemii, jak si to měli nacvičené, takže to prostě nechtěl rozdělovat, řekl si jenom Jacka nahradím tady Merceranou Palátem a jedeme dál to stejný. Bohužel ten Jack tam dělá tolik věcí, že je to takový silný faktor, ještě občas tam chodil i s Nickem, jsou tak silný faktory, že momentálně se to musí začít hrát trošku jinak, ta přesilovka. Klidně s Hamiltonem vzadu, ten Luke zatím, on střílí hodně ten Luke, ale bohužel zatím mu to lítá všude možně, jo? Nelítá mu to do branky. A v té druhé přesilovce, tam si myslím právě, že to bylo hrané na toho Hamiltona. První přesilovka byla prostě ťukačka, Jack zakončuje, Toffoli zakončuje, někdo zakončuje. Ta druhá přesilovka byla taková, že pojďme si to rozehrát a nakonec to nahrajeme tomu Hamiltonovi, který pálí prostě a dává góla dorážka. Jo? Myslím si, že jsme měli proto dvě rozdílné přesilovkové liney, který mohli jakoby hrát jiný styl přesilovky. Teď to bohužel úplně takhle nejde a klidně vůbec bych se možná nebál zkusit tu první přesilovkou formaci s Lukem a s Dougiem Hamiltonem s dvouma obráncema. Vancouver hraje přesilovky s Hronkem a s Quinnem Hughesem. Jo, mají jako jeden z mála týmů hrajou přesilovku vlastně na dva obránce a na tři útočníky. Ale Quinn Hughes je taky útočný hodně. Ten je taky hodně útočný. Ano, takže. Jo, teď máme Luka Hughese, to by mělo být nemlich to stejný s časem. Jo, pojďme to klidně zkusit s tím Hamiltonem a dáme tam Mayera, Toffoliho a Breta třeba. Jo, nemáme tam sice žádného centra, bohužel. Ale momentálne ani keď si to zoberieš, tak Mayer chodí na buli pri presilových hrách, čiže momentálne Mayer tam zastáva tú pozíciu toho centra a vidíme Mayera, že aj sa stiahuje pred golmana, že vlastne chodí sloniť a není na tom svojom streleckom kumšte, že teda čaká na tú dorážku, na tú teč a myslím si, že momentálne sa v tom ten Timo našiel. Jako ano, Timo za mě dostává hroznou bídu a úplně podle mě neoprávněně. Timo dělá tolika černý práci, něco jako ten Niko. Já v něm vidím hodně Nika, akorát většího a silnějšího. On chodí tam, kde to bolí, kde je to nepříjemný a jakoby drží se. Chodí k zubaři, chceš říct, jo? Tam to bolí a je to nepříjemný. Tam chodíš k zubaři, tam to bolí a nepříjemný. Chodí k zubaři, přesně tak, jo. Ale super, že ho máme, jako protože nevím, kdo jiný by to dělal. McLeod to třeba dělá taky, ale není v takové kvalitě, bohužel, třeba jak ten Timo, jo. A věřím, že Timo se furt může rozehrát a furt z něj může být 40-gólový střelec, když na to přijde. Když dostane tu správnou roli a prostě sedne mu to. Tyler Toffoli už nám to dokázal, že to je střelec par excellence. Bohužel teďka mu to taky prostě, nebo byly tam pěkný zákroky proti němu, jo. Nemůže říct, že to prostě zakončoval špatně, častokrát to zakončoval dobře, ale vychytali ho. Ale myslím si, že Mayer a Toffoli jsou naše zbraně, které ještě hodně promluví. Ale je potřeba, aby promluvili i teď, když prostě tam není ten Jack a Niko. Jenže oba dva jsou to prostě křídla, kterým potřebují šikovní centry. Oni potřebují šikovní centry, za kterým si to dají a on mu to nachystá do té střelecké pozice. Honzi, kým si zoberieš to slovo k tým presilovkám, keď už bol spomenutý ten Timo Mayer, myslíš si, že Timo Mayer, respektíve, že jeho najväčšia sila bude v tom, že bude taký ten tichý zabijak, že veľa zápasov o neho nebudeš vedieť pri tej kombinačnej hre, ale keď dojde ten jeho jeden moment, kedy má vystreliť alebo kedy má zvoliť nejakú nahrávku, že on bude teraz rozhodovať tie zápasy, lebo predsa treba povedať, má tiež v tých 13 zápasoch 10 bodov, 4 plus 6, mal ten začiatok taký slabší, ale teraz sa to docela chytá, dáva tí góly. Takže myslíš si, že aj prebudenie Tima Mayera už je toto, alebo ešte môžeme od neho čakať aj viacej?
Hele, já si myslím, že od týma můžu čekat ještě více, že jo? Já jsem dosledoval San Jose, sledoval jsem ho ve švýcarské repre. Tam si myslím, že ještě byl od stupíněk jako víc, než hraje teďka, jako doposud. Ale já jsem se na něho trošku zlobil ze začátku sezóny, protože opravdu ty 3-4 zápasy, jako to byla u něho hrozná bída, jako nebyl vidět ani při hitování, dohrávání těch hráčů, soupeřů, že jo, a ve hře jako vůbec v kombinační ani ve střelbě moc nebyl vidět. Lindy ho posadil na chvilku, to byla ta třetí třetina s Arizonou, myslím. A od té doby přidal, zlepšil, ty další následující zápasy hodně přidal. Začal sbírat body, že jo, teďka už má 10 bodů, že? 10, ano. Dost přidal, začal dohrávat soupeře, ještě to zakončení by mohlo mít lepší, ale myslím si, že hodně se zvedl ve hře, no. V té přesilovce nevím, jestli je pozice úplně dobrá před tu branku, ale my bychom hráli takový ten deštník, že jo, na vrchu bude jeden z backů, ať je to Dagi nebo vlastně Luke, na těch křídlech vlastně asi to s Kasperem a před tou brankou by měl vlastně dělat ten prostor nějakým způsobem buď Dawson nebo vlastně Michael a Timo by se tam mohl někde okolo pohybovat, že jo. Takže takhle by to mohlo fungovat a Timo by ještě mohl přidat určitě. Já očekávám, že by mohl dávat ty góly, o toho jsme ho kupovali, za to se je zaplacený, že jo, nebo tradovali vlastně a za to je zaplacený, takže ty góly od něho očekáváme, ale to ho docela doplňuje, takže jako za mě to follow je super, jako to byla akvizice, to se povedla úplně skvěle a Timo, už to tady zaznělo asi 10krát, má ještě ty rezervy a určitě se ještě probere. My tady řešíme 13. zápas, ještě jich máme dalších 70 před sebou, ono to prostě fakt, ta sezona je hrozně dlouhá a všichni víme, že přijde prosinec, což je nejkritičtější část celé ligy. A myslím si, že jsme se o tom bavili i s nějakýma fanouškama Edmontonu a San Jose, tak ty nám říkali, no jo, ale vemte si, že St. Louis, když vyhráli Stanley Cup, tak byli v lednu taky poslední. Jo, takže ono opravdu, ta NHL je strašně úžasná v tom, že nikdy není ten tým úplně top. Podívejte se, jak Boston loni i letos prostě jede, sbírá výhru za výhrou a kde skončili Boston v prvním kole, takže prostě takhle se to prostě brát nedá, nemůžeme teďka řešit, ježišmarja, my prohráváme, jasně, prohráváme, je to, bolí to, ale prostě není to jako před 3 rokama, kdy jsme se prostě budili každý ráno, dobrý, další prohra, nazdar, ale prostě teďka ježiš, prohra, dobrý, a jak hráli, no, třetí třetina lepší, jasně, takže zase klasika, vypustili začátek a zase prostě dohráváme to, jo, prostě my se musíme naučit střílet góly jako první, to je asi největší slabina letošní sezóny, prostě nakopnout se hned tím prvním gólem, kolikrát se nám to stalo, 2krát, 3krát, že jsme stříleli první gól. To je prostě šílenost, no. Já ti Schenka dám jenom takovou malou vsuvku k tomuhle, protože včera jsem v hospodě měl turnaj v NHL 24 a hrál jsem za New Jersey. A dával si první gól? Zápase, co jsem hrál, jsem dostal první gól a každý zápas jsem vyhrál. Takže ono je to asi i v tom NHL je to ve skutek podle skutečnosti. Že prostě, ty jsi prostě nastavený na tu sezónu, to je jasný. Jako, no. To je jo, já to hrát neumím, když to vidím, tak hraju. Prostě. Jasně. EA Sport asi spravilo kus do roboty, že si zobralo príklad vlastne z reálneho hokeju, čo sa momentálne odohráva, ale teda keby sme mali brať tú simuláciu, tak tušne cez simuláciu sme sa dostali do finále, takže EA Sport uvidíme, jak to dopadne. Nech sa deje vúle tvá. K tomu Toffolimu ešte určite myslím si, že toto stále môžeme Fitzovi dávať ako jeden z jeho najlepších múvov. Vlastne došli sme o Šarangoviča, za ktorým momentálne asi nikto ani nezaplače. Nejaký, tuším, draft tam bol a teda prišiel Toffs a myslím si, že Toff je úplne akože zmluvu už musí mať na stole, podľa mňa Fitz už to musí na kolene búchať, koľko roku, za jakú sumu, lebo hlavne keď hral spolu s Jackom a teda či už tam bol Timo alebo brat, tak proste tá lajna proste fungovala, ten Jack ich tam zásoboval, ale proste je vidieť, že ten Toff hraje aj bez toho Jacka veľmi dobre, že proste tú strelu má, ide kde to bolí, bojuje za to mužstvo a je vidieť, že proste on to nevypustí a koľkokrát, keď ukážu záber na lavičku alebo vlastne keď končí tretina a prehrávame, tak Toffa by som sa asi bál, lebo koľkokrát vyzerá jak nasraný pitbull. A keď sme pri tých útočníkoch, ideme trošku na takú nepríjemnejšiu tému. Mám tu pred sebou, že momentálnych 10 najhorších zmluv útočníkov, ktorí hrajú. Na prvom mieste Huberdeau z Calgary, na druhom Seguin Dallas a tretie už sa týka nás. Je to Ondrej Palát. Halani, čo sa deje s Ondru Palátem? Nic se neděje, je brzo, Ondra to zvládne, on to umí v klidu, vůbec. Ide o to, že... 13 zápasů, kluci, 13 zápasů. Ale ide o to, že v tých zápasoch je vidieť, že už je pod veľkou dekou, že už na ňom je vidieť naozaj, že
dostane sa do šance, nedajú a na ňom je vidieť už tá strašná frustrácia. Toto z Mercera už našťastie opadlo. Mercer potom, ako dal ten prvý gól, úplne ožil a zmenil svoju hru. Úplne sa do neho vrátila tá energia. Ondra to stále hľadá. Je vidieť, že stráca veľa pukov. Je vidieť, že keby nemal tú svoju pohodičku, ktorú on potrebuje. Ja nehovorím, že to bude celú sezónu. Ja verím tomu, že sa Ondra nakopne. Vieme, že minulú sezónu nám aj veľkú časť sezóny chýbal a tiež ten začiatok potom, keď prišiel, mal taký pomalší, ale herne vyzeral dobre. Teraz zdá sa, že sa trápi, že akoby naozaj sa nevedel chytiť alebo tú súhru s niektorým s tým spoluhráčom. Myslím si, že jeho miesto by bolo dobre opäť pri Erikovi Haulovi, s ktorým myslím, že hral veľmi dobre a vtedy aj Haula bol lepší, lebo teraz Haula trošku zase opäť stráca. Tak chalani, myslíte si, že je to naozaj iba otázka času, alebo proste Ondra túto sezónu sa ani nerozbehne? Já už jsem si svoje řekl. No, já budu asi Honzovi trošku oponovat. Jako, samozřejmě důležitý hráč, podstatný hráč, ale za 6 milionů prostě musí dát body. Aspoň nějaký, aspoň jsem tam. Kdyby se do těch šancí nedostával, ale on v těch šancích je a prostě nepromění. Kdyby hrál za 3 miliony, tak myslím, že každý řekne, dobrý, počkáme, pohoda, ono to přijde, přesně jak říkáš. Všichni víme, co udělal z Rangers prostě v důležitým momentu. Ano, ale zase prostě nemůžeš za mě schovávat hráče za 6 milionů na 1-2 klíčové momenty. Ten Borec musí být klíčový v celé sezóně za mě teda. Když porovnáš třeba střely, tak co se týče střel, tak je na tom stejně jako Haula nebo McLeod nebo prostě spousta středových hráčů, takže jako střelecky na tom je ano. Ale dává góly, je to pravda. V pohodě, já to beru, rozumím, co mi chceš říct, ale sakra, nemůžeme mít hráče za milion a čekat, že budou střílet góly prostě. Musíš tím hráče motivovat prostě, tak to je jako a já vidím chybu někde úplně jinde. Já nevidím chybu v tom, že by Ondra byl špatný. On si, že teďka zase vrátím se k Washingtonu, vrátím se ke Coloradu, prostě byl vidět, útočil, stál před tou bránou, střílel. Jasně, nepadá to, rozumím, já to chápu, počítá se to na body, na góly, jasně, s tím vždycky bojujeme i u nás v týmu, když prostě každý řekne, musíme vyhrávat, jasně, klasicky musíme vyhrávat, ale sakra, odvedli jsme kud práce, prohráli jsme o 2 góly, o 1, ale prostě hráli jsme dobře. Ne, prohráli jsme, jo, takže prostě dobrý, ten pohled je trošku jiný, ale já bych ho ještě neodsuzoval. Odsuďme někoho jinýho, pojďme se zaměřit na nějaký jiný hráče. Ale já ho neodsuzuju, já jenom říkám, že prostě za 6 milionů by mohl dát gól. Ale tak jako v pohodě, to může hráč i za 300 000 dát gól, že jo, a bude v pohodě. No, a většinou jich jako dají. Podívej se na Maxe Wilmana, že jo, toho vytáhli z farmy a hned první zápas, druhý střídání, první gól, hele, to bylo to v pohodě, jako jo, takže... Ale nikto tu nejde toho Ondru hejtovať, ale proste každý teraz povedali ten kus svojej pravdy, že proste naozaj 6 miliónový hráč, všetci vieme, že Palad je špecialista na playoff a ukázal to, OK. Ale proste naozaj v 13 zápasoch 4 asistencie, gól nedal, ale šance mal, bol tam sám na brankára, už naozaj veľakrát bolo na ňom vidieť, že proste tú hokejku už aj treskolo, Omantine, Lolat, proste už tá frustrácia na ňom naozaj je citeľná, že proste ani on podľa mňa není spokojný s tým. A toto teraz položím Honzovi. Myslíš, že práve Ondra Palát bol jeden z tých hráčov, ktorého myslel Lindy Ruff, poď a sprav ten ďalší krok a buď teraz lídrom, keď ty lídry nám chýbajú? 100%. Je to tak. Ne, tak Ondra, já mám moc rád, že jo, Vítkovičák, že jo. Všetci ho máme rádi. Tam kurňa odvedl neskutečnou práci, tom jako Stanley Cupy by bez něho nevyhráli, to jako se nikdo nezlobí. U nás jako prostě zatím to asi není ještě úplně ono. Já si myslím, že samozřejmě i Honza to říkal, jeho čas přichází ke konci základní části a playoff to graduje, že jo, tam je prostě to je rozdílový hráč. Takže zatím je začátek té sezóny, takže on se rozjede, ale trošku tam vidím, ta nula, ta prostě nula ve střelených gólech prostě u toho hráče je v hlavě, jo, i když on je střelec tak do 20 gólů, maximálně 30. Tých 20 plus 20, podľa mňa to by každý bol spokojný, keby spravil tých 40 bodov, proste takto nejak okolo, proste to je to, čo tak čakáš od neho. Jasně, no, čekáme od něho tu tvrdou práci, tu černou práci, vybojování puku, podržení puku, že je to zkušený hráč 32 roku, že jo. A jde vidět, že je nějaké krizi, jako má to v hlavě, jde to vidět, jak si aj popisoval Třisko hokejkou, že jo, jde tam viděli té tváři, ty grimasy, jde vidět, že to není úplně ono, nesedí mu to. Nevím, jestli ta pozice, že třetí lajně, nebo že tak různě pendluje, nevím, těžko říct, jako co tam všechno je, jestli nemá nějaké zranění, ještě možná, nevím. Těžko říct, nevím, jak se chovají na tréninku, jak to vypadá, že jo, ale jde vidět, že prostě
u něho to není psychicky momentálně OK a to je asi z těch našich hráčů tam asi nejvíce teďka bych řekl položený trošičku v tomhle. Teraz sa vrátil aj vlastne konečne Tomáš Nosek, ktorý vlastne od druhého zápasu proti Arizone laboroval so zranením. Má za sebou, myslím, jeden zápas, že ten domáci bol teraz s tým Washingtonom jeho prvý. Myslíte si, že aj teraz príchod opäť Tomáša Noska môže tej organizácii pomôcť? Tá štvrtá lajna teda je trošku teraz rozbitá. Megle odišiel hore, proste tá lajna je úplne až poskladaná. Myslíte si, že Nosek je teraz prínos, že sa vrátil? Ta čtvrtá lajna je rozbitá, to si řekl přesně. McLeod patří prostě k Bastienovi a teďka myslím, že tam s těma hrál Lazar, mám takový pocit. Takže tyhle tři je stejný, jako byl tenkrát, že Wood, Bastien a McLeod, to prostě byla smrtící lajna. To, že šel McLeod nahoru, je jedině dobře, to už jsme tady řešili. A Tomáš Nosek určitě, on umí, v Bostonu to předváděl úplně perfektně, že prostě ta třetí, čtvrtá lajna mu vyhovuje, takže nějaký posílení to asi bude. Jestli to bude ta změna k lepšímu a začneme vyhrávat, to si úplně nemyslím, že by to byl úplně ten, jakože dobrý, Tomáš se vrací, wow, tak jdeme vyhrávat zápasy. To asi úplně ne, všichni samozřejmě víme, že čekáme prostě na top centry, ale za mě je to určitě dobře, že se ten hráč, který přišel před sezónou, vrací zpátky do týmu a začne trošičku promíchávat tu sestavu. To je asi to, co ten tým teďka potřebuje, prostě nějakou změnu a nějaký wake-up, to je celý. Jako Myslel som to tak, že vlastne vieme, že Tomáš Nosek hráva oslabovky. Tie oslabovky nám od začiatku roku moc nešli, no teraz sa to konečne zdvihlo. Dostali sme sa už na 18. priečku v celej lige, čiže vlastne už sa blížime k tým našim takým, že vždycky sme v posledné sezóny, aj keď sme nehrali dobre, tak sme boli vždycky v tej top 10. Momentálne teraz máme 76,7 oslabenia percent úspešnosti, čiže ide to hore, lebo naozaj na tie oslabenia sme strašne trpeli, dostávali sme veľa lacných gólov, kedy vlastne tí hráči v útoku si nepokrývali dobre hráčov, ani vlastne tí obranci, nevedeli sme sa tam zaskočiť a vlastne minulý rok bola naša oslabovka, naša pýcha, že proste na to, keď šli hrať proti nám aj najlepšie týmy presilovku a povedali sme si, však pohodička, nič sa nedeje. A tých vylúčení sme mali dosť, všetci vieme, aký bol Lindy na nich stále nasraný. Tak chalani, napríklad Kenny, myslíš si, že teraz už ty oslabovky konečne sme nejak zastabilizovali, že našla sa tam tá chémia, našli sa tam ty dvojice vpredu, vzadu, jak už by to naozaj mohlo fungovat? Já ještě jenom k tomu Nosku jenom doplním, že on i v Bostonu byl schopný hrát druhého centra. Když nebyli hráči, tak šel na druhého centra a hrál ho parádně s Taylorem Hallem a s tímhle. Nevím, proč bychom to nemohli zkusit i u nás. Proč bychom třeba z toho McLeoda nedali tu tíhu pryč a zkusili do prvního hodit Mercera a do druhého Tomáše Noska na centra. A jako co, nic teďka momentálně tím nestratíme a maximálně Tomáš by to tam mohlo třeba zapadnout mezi ně. To jenom takhle doplním k tomuhle. A teď ty oslabení. Honza, já si pamatuju, jak Honza říkal před sezónou, že jediný, z čeho nemá strach, jsou naše oslabení, protože tam ta chemie funguje, prostě, že budeme bránit. A teď začala sezóna a my jsme s každou druhou přesilovku jsme dostali gól. Jste říkal, tyhle, tak kde je ta chemie? Protože to máme naučený, ty oslabení, o co jde? A jako, mně přijde, že bráníme pořád stejně. Přijde mi, že bráníme pořád stejně, akorát prostě nás ty puky začaly víc trefovat. Ty odražené puky prostě najednou lítají na naše hokejky, můžeme to i vyhazovat. Na začátku sezóny jsme s tím lidem měli hrozný problém, že vesměs každý odražený puk padl k ním na hokejku a dorážka do práce, nebo něco takového. Jo, teďka už jako, ano, bráníme líp. Za mě Kevin Bál je nenahraditelný na oslabení. Ze svojí dlouhou hokejkou a dlouhýma rukama prostě pokryje strašně moc prostoru před tou bránkou, kde není moc kam nahrávat, takže opět na nás střílí z dálky, dá se říct, jo. Což je super. Za mě oslabení čím dál lepší. Jak jsi řekl, oslabení se zvedá. Je to furt taková ta, nechci říct, jakoby jednodušší varianta, než ta přesilovka. Využít přesilovku mě ale vždycky přijde trochu těžší, než ji ubránit. Jo, než to řeknu tak jako blbě. Ale prostě ty, když máš přesilovku, musíš něco vymyslet. Musíš být originální, musíš něco, abys ten gól dal. Tady přece jenom stačí prostě počkat ten puk, vyhodit to, nebo se trefí tě prostě vyhodit. To nám vždycky šlo a teď se to zvedá a Tomáš Nosek k tomu jedině pomůže prostě. A tady bych chtěl ještě vyzvednout ta práci Curtise Lazara, který padá do všech střel, hlava, nehlava. Za mě je to jeden z nejlepších defenzivních útočníků, co máme. Souhlas. Bez debatečka. Souhlasím. Fauly na něj jsou, stejně jako na Toffoli vybojuje spoustu faulů, stejně jako Lazar vybojuje spoustu faulů, jo. Tohle je hrozná síla. Partnerem tohoto podcastu je Absolute Card Collector, vše pro sběratele hokejových karet.
Takže Honzi, obuj sa do toho. Jo, ale jestli můžu k tomu Tomášovi Noskovi, já si ho ještě pamatuju tyho z Extraligy vlastně za Pardubky a to byl docela jako útočný lídr, jo, takže mi překvapuje trošičku, že on šel potom do Detroitu, myslím, že jo, z Pardubek a docela se přeměnil v takového defenzivního útočníka, no, on je docela vysoký. To zajímavý, no, jako myslím, že nejvíc mu to asi sedlo v tom Bostonu, uvidíme, jak se mu bude dařit u nás, no. Měl by asi doplnit, nahradit to vlastně Vuda, že jo, takže uvidíme, no, uvidíme, jak se teďka chytne. No, pokud se mám vyjádřit k těm našim oslabení, tak si myslím, že ty naše oslabení se zlepšily. Taky musíme brát trošku na vědomí, jako že jsme vlastně přišli o Ryana, že jo, to jako oslabení je to věž, jo, dobrý obránce, takže v tom oslabení to byla ztráta, že jo, Sharan taky vlastně ztráta a Tomáš to tady myslím, že taky hrál, že to oslabení si vybavuju, takže... Áno, párkrát sa zjavil aj on, áno. Jo, takže to jsou vlastně jako takové ty 3 ztráty do toho oslabení, když si vezmeme, že to hraje celou sezonu vlastně 8 lidí víceméně, tak je to skoro půlka pryč, jo, docela dost. Ale tak zase ber, že bol tam stále aj Nico Hischier, aj Mercer chodil, aj Jasne. McLeod, čiže vlastne my sme tuším tých hráčov využívali na tú oslabovku pomerne dosť, tuším aj 3 dvojky sa tam točili stále, že mali sme to tak vyladené, no. Jo, takže já si myslím, že ale dobře jsme to jako celkem doplnili. Jako Kevin si myslím, že na to, jak je vysoký, tak nahrazuje právě Ryana, že v tomhle. Co se týče vlastně třeba Sharana, tak by měl třeba nahradit Tomášeho Nosek, že jo, takže uvidíme. No a to oslabení se jako zlepšilo, to začátky sezóny, samozřejmě začátek sezóny, jo, to není ještě sehrané úplně všechno, že jo, není to všechno zažité ty systémy, takže už to se sedá, já si myslím, že ty procenta nám porostou, pohybovat se na 85%, si myslím, že by mohlo být za chvilku pěkný a myslím, že tam se dostaneme, že to oslabení bude dobré. A mně mi přišlo, že jak hrajeme ten nízký box vlastně, nebo v tom menším boxu, tak vlastně teďka, jak se vlastně ti hráči se vysunují těm hráčům, kteří si předávají ty puky, jo, většinou je to vždycky mezi dvoma, že ať už je to obránce na vrchu, a si to háže na křídlo, že jo, křídlo zpátky na obránce a tak, takže furt tam vysunujeme toho hráče, jo, nestojíme jenom v tom boxu, nejsme jako statičtí, takže pohybujeme se, a i obránci, a i naši útočníci, takže vystupují do toho, takže to je tak, když bráníme v tom našem pásmu, ale co vidím ještě jako plus je, tak bráníme už samotnou rozehrávku, založení toho útoku, jo, to přesilovkové útočné formace vlastně soupeře, takže už dokážeme jako napadat v tom středním pásmu, že necháváme projíždět prostě ve velké rychlosti a to je základ, prostě nenechali projevit velké rychlosti, protože pak už se to hrne, jo, takže tam to dokážeme zabrzdit a ty přesilovky oni prostě neproměňují, takže naše čísla se zlepšují a zvedají. Teraz môžeme pokračovať, zlepšiť to. Všetci vieme, že musí pri hre 5-5 proste brániť celé mužstvo, že tam to není iba na tú obranu, ale musíme si povedať na rovinu, že tá naša obrana kúpí veľa chýb. Spomeňme si aj napríklad na zápas v Chicagu, kedy Luke Hughes tam pri mantineli nejak zapabrčkoval, spadol, proste bolo z toho veľká šanca a Vítek vytáhol asi jeden z najkrajších zákrokov sezóny, ktorý už vlastne teraz už sa dá tak povedať. To bylo úplná pecka, to jsme kričali všetci doma. Ten moment jsem pověsil svoji brankářskou výbavu na hřebík. Skončil jsem s kariérou, že nic lepšího už nepřevedu. Takže... Keď vieme, že teda tá obrana robí toľko chýb, tak čítal som názor od Nika Villena z Pugham Pickford, ktorý sa vyjadril, že Lindy Ruff sa proste, že je tvrdohlavý, doslova nám povedal, že je tvrdohlavý a drží si to svoje status quo, že proste drží si tie obranné dvojky, lebo vidíme, že od začiatku sezóny sa tie obranné dvojice nezmenili a všetci vieme, že nadávali sme na Smitha, ale tak Smith zápas proti Washingtonu tam nás potešil všetkých, keď tam prvé zlikvidoval Kuznecova a potom zlikvidoval Wilsona a nakoniec ešte aj keď dostal sandwich, tak Ovečkin padol na prdel, čiže to nejedno je srdce fanúška Devil zaplesalo, že Smith to tam likviduje. Trefil tam Oušího, jestli ti môžu to skočiť. Oušího, áno, prepáč, Oušího, áno, máš pravdu. A vlastne teraz v noci hrala Utica s Rochesterom, kedy Utica explodovala a vyhrala 6-0, což je docela sranda, že neviem teraz, ktorý ten údaj je správny, lebo som našiel 2. Jeden je, že Šimon Nemec mal 1+2 a druhá je, že Šimon Nemec mal 2+2. 1+3 neviem. Dokonca. Takže 1+3 měl 3 asistence a jednu gólovku. Tak namiesto toho 2+2 vlastne mu zmenili asi ten jeden gól na tú asistenciu, ale teda aj práve Villano sa prikláňa k tomuto, že keď by malo prísť k nejakej zmene v obrane Devils, bude Šimon Nemec prvý obránca z farmy, ktorý môže byť povolaný a môže tomu mužstvu pomôcť. Neberme teraz Colina Mirela, ktorý je stále pri prvom mužstve, teda je zranený. Uvidíme, či on dostane svoju šancu, ale Colin Miller je tiež viacej menej útočný obránca, lebo vieme, že tie najlepšie sezóny tam mal veľa bodov, hlavne vo Vegas. Ale zase svojimi skúsenosťami možno to mužstvo môže dostať trošku do takej tej kľudovej úrovne v tej obrany. Tak ale keby ste si vy mali vybrať
Vybrali by ste si Šimona, vybrali by ste si Kolina, alebo proste budete tvrdohlavý Lindy a necháte tu obranu zatiaľ tak, ako je? Honziku, pojď. Ale nad tím teďka jako trošku přemýšlím, protože jako Smith jako nám ukázal teďka v posledním zápase s Caps, že by to mohlo jít, kdyby přitvrdil konečně, což přitvrdil, dobře tam jako se střelil z Ušího vlastně a od Ovečkina se to taky nenechal líbit, takže konečně začal tvrdit tu muziku a zatím bych to asi možná takhle nechal, i když ten Colin Miller jsem si myslel, jak jsem se díval na jeho čísla z Dallasu, tak že by mohl nahradit vlastně Gravese, že, takže uvidíme, no, takže takhle Šimon ještě možná má čas, ale na farmě se jeví druhou sezonu jako docela dost nadějně, no. Samozřejmě farmu jako sedu jako spíš jenom z těch sestřelů, že člověk neví pořádně, jak je to v té hře, v tom sestřelu můžete udělat z nejhoršího lempla nejlepšího hráče, že jo, to jako člověk neví, ale Němec to jsou sestřihy, že jo. Není žádný, jasně no, není žádný jako lempl, jako viděl jsem ho už kolikrát ve hře, že jo, za Slováky a myslím si, že to bude jako obránce, který za chvilku Venhal bude a bude stálící, jako myslím si, že je pokorný v tomhle, no, super. Treba povedať, že vlastne... No, zatím bych to tak nechal, tu obranu, zatím bych ji tak nechal, uvidíme, jak to bude, že jo, přijdou nějaké zranění určitě, takže Miller, Němec určitě jsou ta osmička, no. To som chcel povedať, že vlastne Šimon Nemec, ako si povedal, mal vlastne tú prípravu pre túto sezónu, kedy vydržal vlastne všetkých 7 zápasov, tak proste mali fakt naozaj super, že v tých zápasoch bol vidieť aj dopredu, aj dozadu, síce chyby spravil, musíme to povedať na rovinu, nemôžeme teraz si brať servitok pred papulu za to, že proste je Slovák alebo Čech, že teda nebudeme tých hráčov, proste nepovieme si to, čo si myslíme, potom by toto nemalo význam ani robiť. Čiže áno, Šimon tam mal aj chyby, mal tam potom aj krásny gól proti Islanders, kedy vlastne v oslabení išiel do samostatného úniku. Určite, ako si povedal, nevidíme tí zápasy farmy, vidíme iba nejaké zostrihy alebo po prípade výsledky a nejaké názory tých odborníkov, ktoré si prečítame, ale Šimona určite aj pribrzdilo to zranenie hneď, myslím, že v prvom a druhom zápase Utiky, kedy tam bol fakt naozaj škaredo zranený, kedy dostal vlastne na hraní tomu mantinelu ten hit, ale uvidíme, necháme si to, čo nám tá budúcnosť prinesie. Kenny, ty ako to vidíš? Ty koho by si teda postavil, alebo tiež by si tú obranu nechal momentálne tak, ako je, alebo by si tam naozaj spravil, povedal Lindy, nebuď tvrdohlavý a sprav to takto? No, ale já mám jakoby už od začátku sezony hrozný problém se Smithem. Hrozný. Já nepopírám, bylo to nádherný, trefil 3 hráče, bylo to nejlepší, co se mu zatím povedlo za nás. Ale jemu ten puk překáží. Prostě v té rozehrávce a motá se mu to mezi nohy. Ale ne, prostě fakt ten borec by neměl být v našem stabilním týmu. Má být takový náhradník. Já pevně tak jak minulý rok. Ano, já pevně věřím, že Colin Miller ve chvíli začne hrát, tak už do sestavy zpátky nepustí. Protože já si ho pamatuju za Boston, nepamatuju jsem ho za Dallas, ale pamatuju jsem ho za Boston, byl nepříjemný, těžký, kvalitní obránce. Jo, myslím si, že já věřím tomu, že Colin Miller se chytne. Jo, protože kdyby jsme zavolali vlastně z farmy nějaké obránce, nemyslím si, že by nám to dlouho vydrželo, jenom nějak by nám to vytrhl trn z paty, prostě nevytrhlo. Ať je to Šimon nebo kdokoliv jiný, prostě může mít jeden dobrý zápas, 2 dobré zápasy, jenže my potřebujeme, aby byl dobrý na celou sezonu a nejlépe, aby to vygradoval v playoff. A proto bych se vrátil k tomu Zadarovi. Já bych to Zadarova vyměnil hned, ať je v tom týmu hned a ať je do playoff zajetej do toho týmu prostě a může z něj být i velký postrach. To, co Smith udělal v posledním zápase, Zadarov dělá běžně v každém zápase. Vždycky se najde někoho, trefí ho, a přitom umí i s hokejkou hrát, oproti Smithovi teda, jo. Takže teďka pustím se do spekulace, ale kdyby se nám ho podařilo vyměnit třeba za Smitha a Bastiana plus nějakou volbu v draftu, já bych byl jedině rád, jo. Jsou to hráči, kteří jsou... Ne, ten už zase odešel, přišel, tyjo, už ho nestěhujte chudáka, tyjo. Ale zase všetci vieme, že Bastian... Víš, se vrátí. No, víš, že se vrátí vždycky. To je v pohodě. Ale hlavně Calgary máme už docela dobrou základnu jako New Jersey hráčů, jako bývalých, takže tam si myslím, že by ten trade klidně fungovat mohl. Že my máme docela asi dobrý... Vlastně je tam Coleman, je tam Šarangovič teďka, no je to pravda, no, teďka to docela funguje, no. My máme tu komunikaci s něma docela dobrou tam, jakoby, jo. Tam ještě se Šarangovičem tam odcházel ještě někdo tehdy z New Jersey. Jo, teďka se nespomenu kdo, ale ještě někdo tam šel, myslím. Ne, tam šel iba draft, sa mi zdá, že tam hráč už nešel. Myslím, že iba draft. Jo? Dobrý. Ale myslím si, že v Calgary bychom ten trade udělat mohli toho Zadarova a hlavně ho nenechat utéct prostě do nějakého konkurenčního týmu, když už si takhle, jakoby jsme si o něj řekli. Když už jsme si o něj řekli, tak si pro ně pojďme. Jo? Ten Smith je nahraditelný a to těžce.
Jo, Určite, ak si povedal túto možnosť toho tradu, tak vlastne keď si to zoberieme, keď sme otvárali sezónu, tak Nathan Bestien bol zdravý náhradník, čiže vlastne všetci vieme, že ten Nosek ho vlastne posadil, proste Nosek ho vytlačil z tej zostavy a myslím si, že keď bola tá štvrtá lajna v zložení Nosek, Lazar a McLeod, tak akože tá šlapala, akože tá sa mi páčila a akože ja si myslím, že takto keby bol nejak postavený ten trade, môžeme byť tomu otvorení. Po prípade, keby fakt naozaj bol k tomu aj nejaký draft alebo nejaký prospekt proste takého Zadorova, ale muselo by tam byť niečo zahrnuté s tým, že proste jak sa to robí, jak sa to dáva pri týchto tradoch, že teda podpíše s tebou novú zmluvu. Třeba Dustina Wolf do brány, možná Dustina Wolfa do brány jako prospekta by se možná mohli vzít ještě, ne k tomu. No, tak ideme k tým golmanom, Honzi, keď si to nakopol. Zadarov, Wolf a dáme jim Paláta a někoho. Paláta nedáme. Keď sme u tých golmanov, Honzi, začnem rovno tebou. Ty si, vieme, že máš svoje odchytané. Sice jak amatér, ale proste to je jedno. Tí puky letajú na teba, proste, že máš tu nejako zžité tu golmanstvo. To isté aj Honza Štetár, ktorý tuším spomínal, že chytá floorball, čiže vlastne môžeme aj potom, však chcem vyjadrenie určite od všetkých. A ty chytáš hokejbal, takže my jsme tady vlastně pokrýváme. Ještě by mohl třeba Daniel ten hrát taky florbal, sice jako útočník, ale mohl by začít hrát třeba pozemní hokej, aby jsme to pokryli všechno, ne? Áno. Jsem chytal za 2 soutěží zápasy ve florbale, takže super, takže sme všetci z fachu. Chalani, veľká vlna kritiky od začiatku sezóny na našich golmanov, že nechytia nič navyše, proste, že naozaj dostávajú veľa lacných gólov a je to pravda, musíme si to povedať na rovinu, lebo proste tých gólov inkasujeme veľa a niektoré jak Vítek Vaneček, neviem, v ktorom zápase to bolo na prednú tyčku, nemali ju pokrytú, úplne mu to tam hnusne akože prepustil, čo sme si povedali, ty kokos, toto nemôžeme dostávať. Akira, myslím, že proti Islanders, alebo áno, Islanders tam, kde bol striedaný, proste, že dostal fakt lacné góly. Potom vlastne teraz proti Washingtonu, ale bola chyba celého týmu, proste za 10 sekúnd dostať 2 góle, to je proste príšernosť. Chalani, Vítek a Akira, aký je váš názor na momentálnu ich formu, koho by ste zvolili teraz na následujúci zápas do Winnipegu, do brány? Vo Winnipegu Connor Hellebuyck, ktorý bol vlastne cez leto spomínaný aj vlastne s nami. Ja som osobne za jeho angažovanie nebol, proste pýtal strašne veľa peňazí, má veľa rokov za mňa a proste všetci si môžeme byť poučení z Coryho Schneidera, ktorý keď podpísal veľkú zmluvu v hentom veku, tak odtedy bol stále zranený a nakoniec to bolo docela podobné. Áno, a proste už sme vlastne platili iba peniaze. Ja som bol skôr otvorený cez leto tej možnosti Johna Gibsona z Anaheimu, ten by sa mi k nám páčil asi viacej. A vlastne my sme aj s pánim, týmto ho pozdravujem, tak riešili, že proste čo by sme boli ochotní obetovať za Gibsona. Takže náš taký postreh bol, že chceme Gibsona a Henrika späť a že teda dáme im Mercera, nejakého jedného ešte prospekta z farmy a dáme im nejaké kolo draftu. Čiže to bola naša fantasmagória, ale myslím si, že pred playoff taký trade by možno do budúcnosti pre nás nebol zlý a všetci vieme, že Henrik, it's over, proste možno by sa znovu ukázala momentálne naozaj on má tú sezónu v tom Anaheime naozaj dobrú, že proste ten Anaheim ale celkovo prekvapuje, je to začiatok sezóny, ale môžu padnúť rýchlo, kačace krídla odpadnú a pôjdu oného zobakom Ridlat. Takže chalani, poďme na tých golmanov, Akira alebo Vítek, alebo tiež jak pokukujeme po Zadorovi, respektíve nejakom novom obrancovi, by sme mali pokukovať po novom golmanovi a spraviť to, čo povedal Fitzgerald ešte pred sezónou, že dajme Akiru na farmu, nechajme ho celý rok v štatúte jednotky a nech si proste zvyká na tempo, ktoré tí americké súťaže majú, že veľa zápasov, back to back a podobne. Honzi, tak pojď. Já bych zkusil napřed tu otázku, jestli Akira a Vítek je v pohodě. Za mě ano, ta dvojka není špatná. Co se týče porovnání Akiry a Vítka, rozhodně souhlasím, nebo rozhodně si stojím za tím, že Akira má mnohem lepší psychiku, jako mnohem lepší. Je to takový víc robot, mnohem méně mluví, mnohem více soustředí na hru. Nic proti Vítkovi, Vítek je super kluk, hrozně vtipnej, dobře se s ním povídá, ale prostě co se týče toho tlaku zápasového, tak si myslím, že má svoje dobrý dny a má svoje špatný dny, to jsme viděli vlastně teďka s tím Washingtonem. 2 góly během 30 vteřin, nebo jak to bylo hrozně krátce po sobě. Četl jsem nějaký rozhovor právě s Lindy Ruffem a ten říkal, že když dostal ten druhý gól během 20 vteřin, tak to bylo úplně jasný, že okamžitě začal říkat Akirovi, ať se okamžitě vymění, protože tam bylo jasný, že Vítek na tom psychicky není úplně dobře, takže ta výměna vlastně po 10 minutách hry byla úplně jako jasná. A my jsme se, že myslím, že v minulém podcastu nebo předminulém jsme si říkali, že necháme Vítka jedničku a necháme větší porci zápasu, že to nebude pade na pade.
Nemyslím si. Já si myslím, že by mělo to být jako minulý rok. Akira nám prostě výborně zachytal jako výpomoc, ale byl jako mnohem lepší než Vítek v určitý fázi. Zase Vítek nám pomohl v jiné fázi. Oni jsou prostě tak nějak na stejnou výkonnostně. Ale ta psychika dělá hrozně moc a teďka vlastně ještě, když se bavíme, znova se vrátíme k tomu, že chybí nám 2 centři, máme rozhozenou obranu, nedaří se nám prostě vyhrávat zápasy, nedaří se nám otočit ty zápasy, tak ta frustrace padá na celý tým, včetně golmanů. Na ty golmany je vyvíjený obrovský tlak a vemte si, že když prostě prohráváte 4-0, tak vlastně už jako ten golman to trošku vzdává, už řekne dobrý, tak oni mi nebrání, kašlu na to, nějak to dopadne. Jo? Prostě to se stává i v té amatérské vize, co hrajeme všichni. Prostě když prohráváte 5-6-0, tak už na to neřešíte, prostě chytáte něco, chytíte, pak se možná chytnete, když začnou střílet góly, tak je to potom trochu lepší, ale zažil jsem já osobně velký prohry, velký otočky, zažil jsem, vyhrávali jsme 5-0, prohrávali jsme 8-5, prostě klasika, to se prostě děje, je to hrozně v té hlavě, ale já bych na farmu určitě nedal ani Vítka, ani Akiru. Určitě ne, protože to Akirovi... Z Wavelu by zmizli. Prostě oni jak by šli na Weber, tak oni tam těch 24 hodin neostanou. Jako Vítek by určitě zmizel, ten by šel okamžitě ven, ten by prostě, by si ho někdo vzal, protože dneska po těch golmanech je docela zachánka. Podívejte se, co se děje v San Jose, co se děje v Edmontonu, co se děje prostě v Chicagu, tam prostě taky s tím bojujou trošku. Takže nechal bych je tam a trošičku víc bych zapracoval na té obraně. Neříkám, že to je jenom chyba brankářů, že to je jenom chyba obrany, ale když budou fungovat ty zadní části, to znamená, že teďka nám chybí vepředu lidi, pojďme se zaměřit dozadu. Pojďme začít řešit, změnit taktiku obrany, změnit taktiku bránění, změnit taktiku prostě vyhazování puků, změnit taktiku prostě podpory toho útoku. Protože tam chybí ty 2 centři. Až se vrátí Jack s Nickem, tak se to zase možná změnit. To, že prohrajeme nebo vyhrajeme o 2 góly, už nikdo řešit nebude. Ale máme na farmě Erika Kalgrena, máme tam Izáka Poutiera, teďka vychytal asi čistý konto v noci. Nikodol si teda zraněný, ten teda už začal trošku trénovat, ale pořád to je jako mimo, to bude až příští sezónu. A pozor, teď to přijde, já jsem se na to těšil celý podcast, až to řeknu. Jakub Málek. Viděli jste ho teďka v reprezentaci. Já nevím, ten frajer prostě už má být dávno na farmě, už má prostě být. Já vím, že má smlouvu ve Finsku, ale když se podíváte na výkon Kuby Málka v té reprezentaci, já už jsem ho sledoval ve Vsetíně. Ten člověk je mega robot. Ten prostě zavře a jede. Ten prostě jede svoji ligu a nestará se o nic prostě. Jo, já se strašně těším na to, až bude léto, budou zase nováčkovský kempy a Kuba Málek konečně se dostane na farmu a začne chytat organizaci. Protože teď to přesně vidíme, že tady si vychováváme hráče v tom Finsku. Podívejte se, co se stalo. Co se stalo s Lukášem Dostálem, Marek Langhammer, jak se rozchytal. Prostě ta finská škola je prostě nejvíc. Tam prostě ten golman dostane to, co potřebuje. Takže já zase vrátím se zpátky. Akira Vítek, nechal bych to, teďka si to sedne, teďka máme trošku bolestivý období, ono to nějak dopadne. Na tvoji otázku, Frosty, kdo bude chytat ve Winnipegu, rozhodně Akira. Určitě bych tam dal Akiru, protože Vítek má teďka trošku pochroumaný tu psychiku, což je v pořádku, tak to prostě je, teďka bohužel to tak prostě je, není to nic špatného, ale nechal bych tam Akiru, protože Akira, jak říkám, robot, zavře to, bude nám trošku držet ten zadek a ty obránci se zvednou, když nám bude držet brána. Kým sa dostávame k druhému Honzimu, tak chcem povedať, že áno, bavili sme sa v minulom podcaste, že momentálne tú pozíciu jednotky vtedy preberal Vítek, lebo ten Akira bol zlý a Vítek bol teraz vtedy v pohode. Teraz naozaj, ako si povedal, sa to otočilo. A jak spomínaš Kubu Málka, musím povedať, videl som teraz s ním jedno video, neviem, či to bolo natočené pre český nároďák alebo pre koho, a že on pred každým zápasom, že už to má zo Vsetína, proste, že pred každým zápasom niekde sa schová a buchne si tam jeden panáčik slivovice. Jakože toto má tak... To je prostě rituál, prostě to nesmíš. Áno, to je jako, presne. No možná v NHL to asi úplně nepůjde, ale... Ja to neberem zlom, ja to berem proste, že fakt naučil sa ten svoj rituál, proste ten panáček, jak niekedy tam môžu šňupať tí čpavky, alebo ja neviem, čo to je, tí kokos, co ich to porad poklepe, tak proste co dá si jeden oný kalíšak dobrej domácej a nakopne sa, zahreje sa a myslím si, že to je úplne v pohode, ale naozaj ešte on povedal, ja nejsem žiadny proste notorík, alkoholik a povedal, ja to mám iba proste ten jeden, jak proste svoj rituál, presne jak niekto sa obúva vždycky do pravej korčule, do ľavej korčule, proste každý má nejaký ten svoj rituál, tak Jakub má toto a ako neskutečne ma to pobavilo a vlastne už, čo sa vie odjak živá, ja som teda na Vsetíne zatiaľ v živote nebol, ale že proste ten štadión už vlastne
má tú svoju atmosféru tým, že tam voní tá slivovica a proste sú to tí Valaši a že sa tam proste chlastá prvá liga, alebo ak by som to mal povedať. Dobre, Honzi, je to tvoje, takže Akira alebo Vítek. Ale ještě doplním k tomu Vsetínsku, jako my jsme tam řešili nějaké jako projekty a vybavu se, že starosta nám taky nabízel prostě pouštění, jako dejte si jednu slivovičku, že jo, jako, prostě jako pouštění to tam berou, ale tady asi z pozice jako Kujimáka to je spíš taková možná sražení té nervozity, otupění trošičku té nervozity, takže ti ogaři jsou tam tak zvyklí. Ale co se týče jako Akry Vítka, jak říkal Honza, já bych to určitě nechal jako stopro. Vůbec na farmu nemá smysl jako ani jednou posílat, jak říkáš, přes waiver list by zmizeli během chvilky, že jo, tam to je jasný. Teďka asi trošku ten Vítek taky bojuje s psychikou. A je to zajímavé, že další český hráč vlastně, docela zkušený, už bych řekl, a taky bojuje s tou psychikou, víme daleko víc než hráči právě třeba té zámořských národností, že jo, ať už Kanaděni, Američani. Asi tady možná bychom měli zapracovat potom na těch mladších našich českých, slovenských hráčích víc na té psychice, jako, protože vidět, že tím trpíme čím dál tím víc, no. Takže Vítek s tím teďka trošku bojuje. Říkám si, kde se jako tak nějak vytratil, protože minulý rok vlastně v tu dobu vlastně to jako převzal docela dost silně a chytal fakt jako brutálně dobře. A pak to šlo jako docela dolů a nějak to úplně nenavazuje zase, že by to šlo nahoru, takže mi přijde jako, že nějak jako nevím, kde se vytratila ta jeho forma, no, nějak se to vytratilo, no. Takže doufám, že se zase chytne, je to přece jenom, měl by být jednička, no, má by být jednička, že jo, za ty peníze, takže snad to poroste nahoru u něho, no. No a Akira, já jsem ho tehdy sledoval vlastně v té New Yorkce ve Švýcarsku nebo ve švýcarském národňáku, tak zlehka jako pokukoval po něm, co jsme ho pak jako pikli, tak jsem víc trošku na něho zaměřil. Při jeho výšce a reflexech si myslím, že může být do budoucna jako docela jako jednička, no, stabilní golman pro nás, jako. To byl takový nenápadný pik a celkem jako jsem si říkal, doufám, že se moje slova potvrdí a mohl by opravdu v týmu zůstat dlouhodobě, no. Byl takový nenápadný pik jako Jesper Brett, podle mě. Něco takového, prostě fakt jsme ho vytáhli, aniž bych ho někdo možná ani viděl vlastně na tom draftu pořádně a fakt jsme ho jako dobře pikli, no, takže si myslím, že při jeho výšce opravdu reflexech a myslím si, že psychicky odolnější, takže by mohlo být jako dobrý, buď se vypracuje opravdu jedničce, anebo aspoň stabilní dvojce, no, nerad bych o něho přišel teda. Určitě ne, protože, a ještě se vrátím k tomu piku, nenápadný pik, on zase tak úplně nenápadný nebyl, protože do toho mluvil Patrik Eliáš, co si tak pamatuju, a mluvil do toho Scott Clemensen, což je bývalý golman a momentálně teďka velký scout Devils, takže myslím si, že tam šli cíleně. Oni věděli už dlouhodobě, už od žáků a jenom je vidět, jak Kuba roste. Takže tím zdravíme Kubu, fanouška našeho programu a těšíme se do New Jersey hodně brzo. Ale doufám, že Kuba Málek jako se ukáže, no, jako brzo. Ať už na farmě, je otázka, jestli jako na farmě se ho nenechal ještě taky nějak ve Finsku, že jo, Lukáš dostal taky, jako sice prošel tu farmu, ale nevím, jako finská liga je jako kvalitní, že jo, technická, rychlá, pro ty golmany určitě dobrá. Čechu tam chytá čím dál tím víc, že jo, Nick Malik tam taky chytá, bez toho, já si myslím jako Nick Malik, že je spíš takový jako tlačenka od Mary, že? Ale vychytal se. Ve Finsku se vychytal, takže jako finská škola, samozřejmě už jejich golmanů, tak hlavně naši tam chytají a jde vidět, že ta finská liga je jako kvalitní skrz pro ty golmany, jo. Takže tohle se snad jako uvidíme, no, uvidíme. Těch možností máme samozřejmě celou řadu, že jo. I ten John Gibson jako z Anaheimu vypadá docela zajímavě, jako třeba potom ke konci sezóny, jako jestli se dostane do toho playoff, a nebude se úplně jako třeba věřit v ty naši dvojku, uvidíme, co se stane všechno. No, vlastne odborníci už pred sezónou hovorili, že najväčšia slabina Devils v celej sezóne môžu byť práve golmani, takže dobre si to teraz povedal, že uvidíme, čo sa pred playoff možná jeden z mála týmů, který s golmanama neudělal vůbec nic, to znamená, že možná proto se o nás mluvilo, jako, že to může být problém. Takže. A on si tak kdo bude chytať vo Vancouveri, kým sa Dan dostane k slovu? Teď jsem tě špatně rozuměl? Kdo bude chytat v tom Vancouveri? Tyjo, já si myslím, že bych tam asi dal teďka šanci Akirovi, přece jenom Vítek asi ten poslední zápas pro Caps, tam ty 2 góly rychle vlastně během pár vteřin. Nevím, jestli to fakt jako ta psychika je tak dokáže jako zlomit, těžko říct, ale asi... Dokáže hodně. Dokáže, já vím, no, jako chytám teda ten florbal, jako hrál jsem útočníka, že jo, i obránce a přestal mě to bavit, takže se šel do branky a člověk jako to má takový začátku, že má nějaké zkušenosti, jak furt přemýšlí nad každým gólem, co mohl udělat. Teďka už to tak neberu, už prostě gól je gól a neřešíš, jako co bys mohl udělat příště lépe. Ale ta psychika hraje velkou roli, to je pravda, no. Takže
Akina má teďka poslední 2 zápasy, co se dělá jako pěkný čísla, jako tam má 93,5, 92,8, myslím. Právě, Docela i po tom střídání v tom Washingtonu, s tím Washingtonem, tak vlastně měl výborný zákroky, jo, takže tam, ano, dostal 3 góly, to je smutný, ale prostě chytá dobře. Za mě neměnit, zůstat, hotovo. Dostal 1 gól proti Washingtonu. Jo, a tam chytil ten gól vlastně jak byl na zemi tou lapačkou, jo. Tak áno, on vlastne proti tomu Washington dostal 1 gól, druhý gól bol do prázdnej brány, čiže jo, a vlastne chytal po 50 minút, takže. Jo, ty góly jako do prázdný, to už prostě, to sa nepočíta. Ale je to zajímavé, že minulou sezonu, myslím, že nám to docela vycházelo, že jsme tam dávali góly, že Niko tam dával, Jack tam dával hodně gólů a teďka je naopak, no teď je nedával. Tam sme aj vyrovnali vtedy nejaké štatistiky z minulosti, že sme dali veľa gólov pri tom našom empty net. Čiže vlastne áno, to máš pravdu, že minulý rok sa nám pri týchto herných činnostiach darilo, aj Dagi tam vyrovnával a vlastne veľa tých hráčov sa im tam podarilo vyrovnať. Dáne, no tak to poď na tých golmanov. Já už to vezmu ve zkratce, řekli jste to hrozně moc, ale vlastně už mi toho moc nezbylo. Já to jenom doplním vlastně o to, že éra super golmanů už je pryč. Kdy byli Hašek, Roy, Brodor, Curtis, Joseph, Eddie Belfour, prostě když se to mohlo stavit na golmanech a vyhrávat se 1-2-0, prostě bohužel tahleta doba je pryč, takový golmani nejsou. Momentálně bych řekl, že nejlepší golmani v lize, když nepočítám zraněného Vasilevského, tak je Conor Helibák a Thatcher Demko z Vancouver Canucks. A určite ešte Juse Saros síce má strašne zlú obranu, ale Saros je dlhoročne, si dovolím povedať, bez najlepších brankárov. To by se chtěl dostat vlastně jakoby obloučkem, že si myslím, že to je pro nás přijatelná možná výměna golmana, jak finančně, tak i jakoby, co se týče stáří. Ten golman je vlastně v nejlepších chytacích letech, dá se říct. Přičemž ten Conor Helibak už je starší. Co jsem k tomu chtěl ještě jenom dodat, padá hrozně moc gólů v celé NHL. Padá hrozně moc gólů v letošní sezóně, žádný gólmani nějak extra nevyčnívají, jo, ta hra je čím dál rychlejší a ty obrany s tím mají dost problém to stíhat ty útočníky, pak ty gólmani jsou, řekněme, třeba na hodně věcí sami, nebo je tam hodně přečíslení, což jsme s tím měli v prvních 10 zápasech hrozný problém, že na nás jezdili 2-1, 3-1, dá se říct skoro furt. Co se týče Vítka Vaněčka a Akiry Schmidta, tak tam už ten hejt je na ně od playoff s Karolinou, kdy vlastně, no už z Rangers to začalo, kdy Vítek prostě nepodržel, začal chytat Akira, byl jak stroj, byl neuvěřitelný a s tou Karolinou vyhořeli vlastně oba dva, dá se říct, i s celou obranou. Nebudem to házet jenom na golmany, ale prostě ukázalo se, že prostě ti dva golmani nejsou momentálně ještě na takové pozici, aby nás když se týmu nedaří, tak oni to zlomí. Oni nás udrží a vyhrajeme 1-0 nebo 2-1. Tohle to zatím u těch golmanů úplně nemáme prostě, jo. Co si pamatuju matně, tak jakoby v minulý sezóně se to třeba Vítkovi povedlo proti Coloradu, kdy jsme porazili 1-0. Jo. Že opravdu měl ten zápas, kdy nás podržel, nestalo se nic špatně. Ale zase nechci být hater, ale Vítek Vaněček chytal nejlíp, když se dařilo celému týmu. Ve chvíli, kdy se nedařilo týmu, přestalo se dařit i jemu. A tohle to je prostě u mě, jakoby, pokud chceme pomýšlet na ty nejvyšší pozice, tak je to špatně. Tam pokud se nedaří tomu týmu, tak ten golman prostě typu Akira Schmidt, vůbec mě nezajímá, co se děje přede mnou, za mnou, já chytám prostě, já jsem tady a hotovo. Jo? Přeze mě nic neprojde. To u toho Vítka je prostě fakt jakoby docela problém. Já minulý rok, když jsem byl v Jersey, tak jsme se na náhodu jsme se potkali s tátem od Vítka Vaněčka, s jeho přítelkyní a s jeho mámou přímo na stadionu a povídali jsme si docela dlouho a Vítek to měl ve Washingtonu hodně těžký. Jenom taková odbočka k Vítkovi. On když chytal za Washington, tak tam byla, nechci říct ruská mafie, ale prostě tam nefunguje nic jiného než Ovečkin. Jo? Tam nejsou trenéři, tam nejsou poradci, tam je Ovečkin. Prostě co řekne Ovečkin, tak to je. Jo, to nemám ze svý hlavy, to mám od těch rodičů, od toho Vítka, který nám tohle to vykládali, že i když ten Vítek chytal líp na tréninkách, chytal líp na zápasech, tak prostě Ovečkin řekl, bude chytat Samsonov, si Samsonova. Jak to s ním dopadlo, všichni víme. Pak po něm řval Ovečkin, prostě po zápase mlátil do ledu, prostě jestli je normální. Jo, takže v tom Washingtonu prostě to Vítek tam hodně trpěl. I když chytal, nebo chytal málo, chytal třeba 40% zápasu, tak všichni ve Washingtonu věděli, že je lepší. Ale nechytal. Prostě Samsonov dostával přednost. Proto byl ohromně rád, že prostě přestoupil do mladého týmu, jako je New Jersey, a najednou se to všechno chytlo, všechno se dařilo, série, vítězství, rekordy. Bylo to úžasný, jo. Takže se na té vlně jakoby svezl.
ale teďka prostě, když máme problémy, v tom playoff máme problém, není to tam. Není to tam, prostě, já neříkám, že to tam nebude za rok, nebo za 2, třeba to tam bude, jenže jak dlouho dokážeme mít složený tým na Stanley Cup, tak, aby se mohli čekat na golmana. To si myslím, že úplně nejde. Jo? Takže za mě, já neříkám rovnou vyměnit, je furt začátek sezony, jo? Furt je nějaký 13. zápas. Ale do 25. zápasu se tohle musí nějakým způsobem vyřešit. Buď to ty golmani se stabilizujou a budou naší oporou, nebo prostě to nejde a budeme muset pořídit. Zkusíme toho Kallgrena třeba vytáhnout, jestli se chytne, nechytne. Já mu třeba úplně moc nevěřím, ale může mít štěstí, může mít načasovanou formu, jak Jordan Binnington tehdy za Blues. Od té doby taky už nechytá nic moc. Prostě měl to dobře načasovaný ke Stanley Cupu, podepsal dlouholetou smlouvu a tím víceméně jeho veliká kariéra na seřisu skončila. Jo. Ale má jméno vytesaný na poháru a tím to končí. Ano. To je pro většinu hokejistů je to ta horní meta a když dostane jeden Stanley Cup, tak prostě pak už se tolik nestane. Už si to dohrá. Hele, abych teďka nefabuloval, Jirka Hrdina má 3 Stanley Cupy za 165 zápasů v NHL. To nemá nikdo. Prostě má 160 zápasů v NHL a má 3 Stanley Cupy. Takhle se prostě načasovává forma. Podívej se, v Dagánu taky ten druhý golman to byl, myslím, že Hnilička, nebo Čechmánek to byl. Čechmánek, ten má taky zlato, že jo, a chytal jeden zápas. To samý, jo, to není hejt, to tak prostě je, jako, jo, takže... Prostě golmani sú vždycky iba dvaja a chytá iba jeden. Je to tak. Ale úplně... No, za mě bych se tradu nebál. Nemyslím si, že to bude horší a Vítkovi to může třeba pomoct, že bude mít jistější záda, nebo čert ví, co se mu odehrává v hlavě momentálně, když se nedaří. Když se daří, tak byl usměvavý, rozdával rozhovory, srandičky na všechny strany. Teďka, jak mu jde ta kritika víceméně na něj, by odevšat, těžko se srovnává. Málo se trénuje ta psychika, to říkal Honza správně, že tady by se mělo zapracovat už od těch, neříkám od dětí, ale od starších žáků, od juniorů, už prostě nátlak médií, prostě zviditelňovat ty ligy. Já teďka hodně spolupracuju se Slaví Praha, s mládeží a tam prostě, tam už se na ně tlačí Instagramy, tlačí se sociální sítě, už opravdu jim hodně dáváno odmala prostě, že jsou vidět, ať se snaží a funguje to trochu jinak. Je to prostě ty kluci jsou pokorní, jsou slušní, jo, nechovají se jak fracci, prostě je to prostě vidět, takže tohle si myslím, že by se mělo trénovat, protože potom, vemte si, že přijde 17-18 letý kluk, jo, jsem v pohodě, nic neřeším, hraju hokej, protože mě to baví a přijde do systému americké ligy, kde vlastně na tebe za každým rohem čeká novinář, který o tobě napíše prostě hrozný článek, ty si 2-3 přečteš a tak ti to rozbije tu psychiku, že přestaneš hrát prostě. Takže tohle to se jako blbě trénuje. A neříkám, že to je dobře, že na ty hráče je takový tlak, ale zase uvědomme si, točí se v tom fakt biliony dolarů a prostě je to jenom biznis. Takže tam je potřeba prostě ty hráče jako projet tím sejtem, tak to prostě musí být. Jako. V tom mají právě Kanaděni velkou výhodu, že prostě jsou v tom už od malá. Od malinka. Když se pojáš na Conora Bedarda, jakým způsobem vydává rozhovor, jak mluví. Já jsem v životě neviděl skromnějšího kluka. On je zvyklý. Vem si Juraj Slavkovský, ten už taky hrával, že jo, tam v té Kanadě a ten už věděl, jak mluvit s těma lidma. Proto vlastně ten Montreal si ho vzal, protože se jevil mnohem líp než ty ostatní jako adepti. Ale tam to úplně nevyšlo za mě teda u toho Juraje. Jura o tom mluvit nechci, to je mimo, ale jak ty hráči jako působí navenek, jo. A to samý vlastně je, jak říkáš ty odmala, ty Kanaděni, Američani prostě prochází tím systémem, prostě oni ty kluby v 10 letech ten kluk má kompletní vybavení, kompletní tým, kompletní prostě PR agenturu, která prostě ten tým řeší a ty kluci jsou prostě hvězdy už od těch 10-12 let prostě. Takže v ten moment oni se na to zvyknou, jasně, někdo to přežije, někdo to nepřežije, ale prostě jsou zvyklí na to, že tam jsou ty novináři, chodí na ně tisíce lidí prostě do těch hal a jsou zvyklí na ten tlak. Tady mládež, kolik přijde na mládež? 20 rodičů, jo, a možná kamarádi. Tady máš 100 lidí, prostě, kteří ti fandějí. Já teďka vidím právě zase vrátím se k té Slávy, tam chodí třeba 500 000 lidí prostě na ty mladší žáky. To je super, to je úplně nádhera. Jako. Takže... Jsou z 500 až 1000, ne? No, 500 až 1000 lidí, no. Jo, jako 500 až 1000. Ne, to ale, dobre, ale jsou takhle zvyklí odmala prostě. Chalani, túto golmanskú epizódu sme rozobrali úplne super. Som rád, že každý ste dali k tomu svoj postreh a myslím si, že to bolo veľmi výživné. Ešte mám niečo také, že k tým golmanom poviem iba jednu krátku vec, že
Golman je naozaj špecifická šlachta, tí golmani proste, tebe môže byť jeden jediný zápas a už sa to s tebou táhne ďalších 15-20 zápasov a takisto to môže fungovať obrácene. Jak Vítkovi teraz nevyšiel ten zápas proti Washingtonu, tak s ním sa to môže viesť. Verme, že naši golmani sa dostanú na tú správnu vlnu, že spravia ten jeden životný zákrok, ktorý im dá to naladenie dobré do zbytku sezóny, lebo tá sezóna bude ešte dlhá, ako aj Honzi povedal, ešte 70 zápasov nás čaká. No, a vlastne je to veľká porcia. Dáme ešte jedno kolo, ešte máme jednu vec na vás na všetkých a táto posledná časť bude trošku výživná a budeme sa musieť trošku opustiť. Partnerem tohoto podcastu je Absolute Card Collector, vše pro sběratele hokejových karet. Takže od poslednej epizódy sme odohrali 6 zápasov, ktorých boli 3 výhry, 3 prehry. Bol tam vlastne back-to-back výhra proti Minnesote, potom zápas proti St. Louis, kde sa zranil už spomínaný Jack Hughes, v ktorom sme absolútne dobre nehrali. Tam sme zase hrali ten náš klasický zápas, hráme dobrú 1/3. Následne sme vyhrali v Chicagu, prehrali sme v Koloráde v divokom zápase a vlastne teraz sme znovu prehrali s Washingtonom už druhýkrát, kedy vlastne opäť to isté hráme 1/3 a proste to je to, čo aj Lindy hovorí, nemôžeme hrať v zápase 20 minút a je to kritické. Ale prvé by som určite chcel spomenúť divoký zápas v Koloréde a vlastne prvá taká zvláštna vec, keď Wood zostrelil CGho a vlastne Dougie ho tam išiel trošku tak pomstiť, že proste od Dougieho, od ktorého by som to absolútne nečakal. Ale vlastne tam ten hit nebol nejaký, že by to bol dirty hit alebo niečo, proste bolo to v rýchlosti, bolo to dohrané, ale nakoniec, keď som sa pozeral z viacerých klubov, tak aj na tie 2 minúty to naozaj nebolo. Ale k čomu sa chcem pozrieť je ten foul na Luka Hughesa, ktorý spravil Ross Colton a následne ako akcia pokračovala, jak Ross Colton dal vlastne ešte crosscheck hokejkou do huby Timovi Meyerovi. A proste teda dostal adekvátny trest. V zápase sa neukázal. Myslíte si, že pri ďalšom vzájomnom stretnutí s Colorádom bude Ross Colton na mužke, dajme tomu, Kevina Bála, lebo momentálne si neviem predstaviť niekto druhý, že by zhodil rukavice, lebo ja si myslím, že v našom týme nikto nechce zhodiť rukavice. Všetci mi kývete, že nie, tak ne, to už se nedělá. Tady tyhle ty pomsty už se nedělají. To už je jako za Zenitem. To se dělalo v 90kách. Tam se to prostě krosilo, domlouvalo se tady ty bitky potom v dalším zápase. Může se stát, že v rámci emocí se potom třeba v průběhu hry prostě něco jako stane, ale myslím si, že dneska už disciplinární komice jako hodně hlídá tyhle ty jako zákeřní zákroky. Viděli jsme, že rozhodčí okamžitě neváhali, dali prostě jako 2+5 až na 7 minut prostě byla jako přesilová hra, kterou jsme teda mimochodem využili jenom jednou, bohužel. Tak, a jedenkrát využil Wood. Tak, přesně tak, takže spíš jde o to, že ty hráči už se boje, je to prostě pro ně živobytí a vemte si, že když jednou dostanete od disciplinárky stopku na 5-10 zápasů, tak už vám těžko potom jedná o další smlouvě třeba, nebo prostě je to takový jako docela citlivý téma a ta doba se hodně změnila. Vemte si, že dřív se v 90kách prostě brali obránci na to, že uměli stát na bruslích, drželi hokejku a jediná jejich činnost byla prostě zlikvidovat cizího hráče, když jde okolo, jako, takže Dneska už se počítá s tím, že všichni hrajou hokej a potom, když je trošku tvrdší, tak je to jenom lepší, ale na tvoji otázku, Frosty, já si myslím, že určitě žádná odveta jako nebude, maximálně v rámci emocí v tom zápase, že se prostě něco vyhrotí, ale likvidačka ve smyslu, že Kevin Bál by si počkal na Coltona, že by ho někde sestřelil, to asi úplně nemyslím. Nemyslel som to až takto, ale zoberme si, že dovolím si ti oponovať. Minulý rok všetci vieme, čo sa stalo pri zápase s Floridou, kedy Nico Hischier nešťastne spadol vlastne na toho Barkova a vlastne tú nohu mu poranil a teda Barkov vynechal nejakú časť zápasov a v následujúcom zápase, kedy sme hrali proti Floride, tak polovačka na Nika bola evidentná, ktorá na konci vyústila aj s tým, že Tkečak ho prostě začal mlátiť hlava nehlava. Já bych spíš řekl, že prepnutý, na Nika vždycky je jako zamířeno. Nico Hischier dostával od začátku sezóny jako hroznou bídu od každého týmu, takže to úplně bych neřešil. Je pravda, že s tou Floridou to tenkrát bylo trošičku vyhrocený, ale zase Matthew Tkečak je trošku vyplej, takže bych řekl, mají to v rodině. Mají to v rodině a Matthew je zrovna takovej ten, jako který jako jenom jdeš okolo, blbě se na něj podíváš a myslím si, že rukavice letí dolů, jo? Takže tam je to trošku jinak, ale já osobně si myslím, že se nic nestane. Tatík ich vychoval v tom starom hokeji. Jo, Keith Tkachuk, tyjo, to byla legenda Jets, tyjo. A Blues. Já jenom k tomu jakoby bych chtěl doplnit, jestli je to dobře. Jestli je vlastně jakoby dobře to, že tam nemáme nikoho, z koho by šel jakoby strach, kdo by tam přišel a srovnal jakoby situaci na ledě, když to nezvládnou rozhodčí. Jo, ano, ta doba je pryč, souhlasím, ale já pokládám spíš otázku, jestli je to dobře. Protože... Otázka je, jestli je dobře tam někoho mít.
Ano, Zadorov. ano. Můžeš se nám můžeš tuto otázku položit obouma směrama. Jestli je dobře, že jsme tak jako slabí a nedokážeme se poprat, a zase jestli je dobře, nebo jestli by bylo dobře, že bychom tam měli prostě někoho, kdo by jako byl třeba, nevím, Real West, nebo prostě kdokoliv jiný, že prostě jede a prostě střílí to a mlátí to. Já jsem spíš tu otázku myslel tak, jestli je dobře, že v celý NHL tyhle ty hráči nejsou. No, určitě, protože ta hra se zlepšila a je to víc přitažlivější třeba pro děti. Je to spíš edukativní systém, si myslím teďka už. OK, pro děti to asi, já teďka budu spíš z toho hráčského hlediska. Okay. Sidney Crosby má 1500-1600 bodů, nevím přesně kolik, má jich prostě hodně a taky má 3-4 otřesy mozku. Wayne Gretzky za svou kariéru neměl jediný otřes mozku, protože věděl, že ve chvíli, kdyby se na něj nějaký počkal něco, tak za ním je Dave Semenko, Martin McSorley a ty borci by třeba přestali chodit nebo nechodili by půl roku. Takže Gretzky byl chráněný. Chtěl by být Crosby chráněný? Já myslím, že jo. Ale bohužel pak v téhleté době, já neříkám, hokej je krásnější, rychlejší, góly padají. Super. Ale ty hvězdy, na který si potom, na Jacka si může, na Nicka si může vyšlápnout každý marchant, každý z 1,50 m, vole si na něj může vyskočit, protože ví, že se mu nic nestane. Dostane 2 minuty, dostane nejhůř 5 minut do konce zápasu, to se dá vydržet, to je v pohodě. Ale kdyby za ním opravdu, za naším Jackem jezdil nějaký Dave Semenko, nějaký prostě Magor, tak by ty hráči byli trošičku vyschráněni a Jack by si třeba ještě víc mohl dovolovat. Jo, protože ví, že má za sebou prostě chrániče a že ne každý po něm půjde tímhle způsobem. To fanoušci vědou, že já mám rád 90kový mileniový hokej, prostě, kdy tohle tam bylo a bylo to tvrdý. Jo? Já neříkám, aby takovýhle týmy byly plný. Samozřejmě takový tým by se neměl by šanci vyhrát nějaký zápas, kdyby tam těhle hráč, ale kdyby v každém týmu byl jeden takovýhle týpek, tak myslím, že i ty hvězdy těch týmů by to daleko víc cenili, protože by byli chráněni a mohli si víc dovolit, bylo by víc bodů. Brad Hall sám řekl, jaký by byl bez Tonyho Twista. Poloviční. Brad Hall by byl poloviční. Nedal by tolik gólů, kdyby za ním nestál Tony Twist a každý, kdo se jen špatně na něj podíval, tak Tony Twist to tam přijel a řešil. A Brad Hall měl čas a klid na svůj hokej a na svý dávání gólů. Za mě to tam prostě chybí. Ale dovolím si povedať, že v jednom mužstve NHL pred takýto hráč je. A to je Albert Čekaj. Proste v tom Montreali vidíš, jak niekto na niekoho šiahne, tak ten Čekaj tam je, pobije sa s Reevesom, teraz z Slavkovského niekto zase sundal, zase tam bol. Proste verme si proporciovo, je možno tak, jak Kevin Bahl, veľký tvrdý chlap. A tak Kevin je trošku ostřejší, ale ten zase je mladý ešte. No. Áno, ale aj Čekaj je mladý. Čekaj je podľa mňa niekde okolo Bála, možno ešte mladší, lebo však Čekajová druhá sezóna a Čekaj je vlastne sopláčik. Ale proste jenomže Bál je Kanaďan, nebo Američan, teďka ne Kanaďan, myslím, že je. Kanaďan, myslím. Kanaďan. A ten zase prochází tím systémem, kdy vlastně oni ho neučí se prát. A Čekaj přišel z jiný ligy, kde prostě se jenom řežeš. Takže zase víš, ale proste, hrozný rozdíl tohleto. Ale proste hovorím, že naozaj proste, keď sa už stane nejaká prasárna a ten hráč pokračuje v zápasi, že teda nedostal 5+ do konca alebo niečo, tak proste bolo by dobré ukázať, jak to povedal aj Dan, že proste tu máš, proste na nás si vyskakovať nebudeš. Že proste toto je takéto zdravé ochraňovanie svojho spoluhráča a vlastne nebudeš párať do našej rodiny. Honzi, ty ako to vidíš, jak posledný, ktorý si sa tejto téme nevyjadril? Koho byste jako chtěli, jako zpátky Gercena? Ale Gercen a Curtis Gabriel, to je můj idol, hele. Nebo Reevese, jako to jsou hokejisti vůbec. Jako. Verme takých, co vedia aspoň trošku hrát hokej, takže... Reeves hraje hokej dobře. Truba je magor. No, jo, ale hokej jako relativně umí dát, jo. Jo, nevím, já jsem jako taky vyrůstal na těch 90kách, nebo spíš ke konci těch 90, kdy se to lámalo, že jo. Člověk si pamatuje ještě Stevense a tady tyhle, že jo, a i bitkaři, že jo, Bogarda a tady tyhle, kteří se měli fakt být. A jsem rád, že to už jako dneska v moderním hokeji úplně není, no. A že jsme víc jako začali hledět na to zdraví, že těch otřesů mozku výrazně ubylo. Jo, že se chrání ty údery na hlavě a to, že to prostě zmizelo, no, docela. Jako toho fakt hodně ubylo. Vem si, jo, Dan Guttis vlastně zmiňoval ty 90 a Eric Lindros ve Flyers vlastně, jak kdo ho chránil, jako tam měl taky plno bitkařů a stejně tolik otřesů a všeho, že. Ale on se to koledoval, no. Eric Lindros byl hovado samo o sobě. Tak. Eric Lindros skončil kariéru ve spoustě hráčům, stejně tak jako Steven skončil kariéru jemu. Jo, tam to bylo...
Jo, ale jsem rád, že toto prostě zmizelo, že už, nebo Áno, akože z zmizelo. takýchto vecí, áno, že proste ty úplné špinavosti a proste toto je super, že tam není. Iba bavíme sa o tom, že proste naozaj, keď No, sa poluje na tú hviezdu, alebo tak, vieš. jasně, asi jako nějaký takový ten ochránce v tom týmu by měl být, no, ale koho vzít, koho podepsat, anebo koho jmenovat teďka. Jo, jestli by to měl být Bastý, Lazar, Kevin. Úplně, za mě úplně někoho cizího z farmy, od někud z nižší ligy, který prostě nikdo ho nezná, může se předvést a může tam být klidně tady jenom v té čtvrté Jack, Brad zvládnou hrát i ve dvou formacích, když na to přijde úplně v klidu. Jim to spíš akorát vyhovuje. Tenhle ten týpek by tam mohl chodit ze čtvrtou lineou ve chvíli, když se něco takového stane. Ale musí být vědět, že tam je. Že ty hráči si to nemůže, každý krysák si nemůže dovolit prostě vyskakovat na naše hvězdy. Jo? Vezmeme to tak, že rozhodčí jsou tam jako policajti v uvozovkách. Jenže ti policajti taky nevidějí všechno a nepotrestají všechno. A pokud to, tak tam musí být náš nějaký ochránce, který toto bude dělat za ně, když to nejsou schopni dělat ty rozhodčí. A bohužel stává se čím dál častěji. Jako, myslím, že rozhodčí taky v tom pokročili, už nejsou tak benevolentní a tyhle tvrdé zákroky fakt jako trestají, jako až surové zákeřné, jako možná by měli mít větší pravomoc to na videu zkontrolovat, prostě a jednoznačně potrestat, že jo, takže to se rád, že taky se ten hokej vyvíjí a že se to někam posunulo. Možná je spíš otázka, jestli takové hráče Colton a podobně z NHL jako opravdu nevytlačit ven, no. Teď už tohle úplně zmizí. Za Jako, mě určitě ne. takové zákeřnosti. Je to hokej a z nějakého... Hokej je tvrdá hra, to souhlasím, ale jako si, že když je odpískáno, nehraje se a frér ti s hokejkou v ruce dá prostě dělo do obličeje, to tam nepatří. Patří to ve hře, bojuješ, dobrý, omylem zvedneš, vysoká hokejka, crosscheck, jasně, to se stane, to je hra. Ale tohle bylo vyloženě já to nechci... Umyslel zranit Tima Mayera. Tima Mayera. Já si myslím, že ho nechtěl úplně zranit, ale chtěl mu prostě dost jasně dát najevo, že prostě jako mlč už, jako jo. Takže někomu kroštěkom cez papulu, to je aj zlomení na nosu. To se prostě nedělá, to je špatně. Ano, nemělo by se to dělat, ale pokud vím, v hokeji se vždycky tohle to dělalo. Vždycky někdo přišel. Vždycky tohle to šťouchání tam vždycky bylo. Vem si, kolikrát se ty domlouvá se 2-3 střídání, že se prostě poperou, šťouchají do sebe, sekají se po nohách. To tak prostě jako běží, jo. A tak i v té amatérské lize, ale to vidíš prostě frér, nestíhá ti dojet, tak tě prostě 3krát majzne zezadu do nohou, no tak se po třetí otočíš a majzneš můj zpátky. To tak prostě jako je, že jo, ale prostě v tom NHL by tohleto ty profici už neměli dělat, no, jakoby. Proč je v NHL nebo celkově v hokeji taková agrese a tolik rvaček oproti třeba NFL, NBA a všem jiným sportům? Protože ty chlapi prostě mají agresi v sobě a je to rychlejší. V NFL a v tomhletom prostě tam je to fyzicky náročný a jdou do sebe celou dobu, ale tady oni hrajou hokej a ve chvíli, když jim ten hokej znepříjemňuješ, tak mu prostě cvakne, pojď se na našeho Jacka Hughese. Ten, kdy měl o 20 kg víc, tak se rve každý zápas. To je možný. Ano. Protože má nervy, mlátí hokejku, furt po něm někdo jde a mně přijde, že každou chvíli ty rukavice sám zhodí. Za 20 rukavice zhodí prostě, protože tam není nikdo, kdo by to udělal za něj. Podívejte se na Pavla Zachu, hele, ten taky vydržel a pak se popral. Prostě to ti přeteče a hokej je v tomhle specifický oproti všem jiným sportům. Tam je malinko a přeteče ti přepne ti, no, to je pravda. Jo, I ty golmani, že jo, taky jim rupne za chvilku, taky se perou, že jo. Vemte si Kerryho Price, jak tam mlátil do Palmieriho tou vyrážičku, ten mohl přerazit hlavu, jako to bylo šílený úplně. Taky s tím Magor je Binnington. Ano, Binnington je Magor prostě třeba, jo. Ten přesně golman z farmy. Ale zase jako by si neměl nechat všechno líbit, jako jo. Určitě ne. Pozor, to já neříkám, to jako zase jako berme to tak, že já z té brány taky znám, oni do tebe bouchají, šťouchají, prostě jasně, najíždějí do tebe, brzdějí do tebe, máš tam sníh všude, prostě nepříjemňují ti to, jasně, párkrát jim to řekneš, když to po třetí udělá znova, no tak ho prostě toho hokejku sekneš mezi nohy, prostě uděláš to, protože on si to uvědomí, on ví, že to udělal špatně, no tak prostě ho to chvilku bude bolet mezi nohama, no sorry, no. Prostě, krásny hokejový moment bol, keď vlastne Jack Hughes stal pred Marc-Andrém Fleury a proste niečo si tam vyprávali počas zápasu. To bolo pecka. Človek by chcel vedieť, čo sa vyprávali. A proste bolo takéto zdravé podľa mňa podpichovanie sa. Čiže proste áno, takéto proste veci k tomu patria. Určite tí veci po odpískaniu, keď ti niekto sekne golmana cez lapačku, musíš tam ísť proste úradovať, musíš tam niekoho dať dole, tak jak to spravil teraz Smith, keď tam vlastne ten Ouši, ako som povedal Honza, proste dobedzal do Akiru
Proste to tam musí byť. Toto je tá agresivita, ktorú v hokeji chceme. Je agresivita, ktorú v hokeji nechceme, ktoré sú tu špinavosti, ktoré robí Trouba, že si meter od mantinelu a proste dá ti zezadu nepríjemný hit a ty hlavu zebereš mantinel. Tohle bych eliminoval, tohle je fakt nepříjemný. Jak to spravil dokonca Trouba to spravil vlastně aj v príprave, keď hen tak sa snažil zestreliť Toffoliho a prostě to není v pořádku. Jako mě třeba přijde hrozně jako nefér, když ty obránci jako jsou, prostě oni vědí, že jedeš tomu mantinelu, vždycky, když jedou dva lidi k mantinelu, tak většinou z toho bývá problém. Jo, aspoň co já už jsem viděl, kolikrát zlomený ruce, vyhozený ramena, prostě je to problém. A když to vidíš v té NHLce, oni už vědí, že do toho mantinelu jedou, takže se k tomu umějí postavit. No jo, jenomže teď si vem, když ten jeden se rozhodne, že malinko přibrzdí, počká si na tebe a prostě jenom tě, jak říkal tady Dan, že jo, jenom to trošku pošťouchneš, když seš rychlej, vyhodíš ho z toho rovnováhy a rozsekáš se úplně šíleně. Jako. Vlastne preto sa zmenilo aj to zakázané uvoľnenie, že sa nenechalo dohrávať k dotyku puku, lebo tam bolo veľa zranení, iba vďaka tomu, že proste tam išli všetci na doraz. A tohle je fakt nebezpečný, tam se může stát, jako říkám, zlomeniny, hlavy, krku, prostě šílený, hrozný tohleto. To dobre, chalani, myslím si, že dneska sme toho prebrali už naozaj veľa a som rád. Možno posledná vec, vybral som 7 zápasov, najbližších 7 zápasov, to je Winnipeg, Pittsburgh, Rangers, Wings, Columbus, Sabres, Islanders, 7 zápasov. Koľko bodov? Každý iba počet bodov. Koľko by bol spokojný z týchto 7 zápasov? 10. Tak začnem. Set. Honzi druhý. 8 až 10. Otázka byla, kolik bych byl spokojený, nebo kolik si myslím, že budeme mít? Môžeš obidve. Spokojený jsem ze 14 samozřejmě, že jo? Spokojený jsem ze 14, přesně tak, ano. Spokojený jsem ze 14. Reálně bych, jako když nám to opravdu sedne a ten nový styl, který budeme hrát, jako půjde, tak 8 bodů by bylo fajn. 8 bodů, protože představte si, že celý tím překopete jakoby na nový styl, jak dlouho to může trvat. Jako. Zápasy se budou hledat, no, to je jasný. No, jo, takže jako může si to sednout na hned, ale to je málo kdy. To je hrozně málo kdy. Takže 3-4 zápasy se klidně můžeme hledat úplně bez bodů. Za mňa tež poviem 8, to je to reálne a 10 budem extra spokojný. Čiže vlastne to je tež, čo od toho očakávam. Budú to extrémne ťažké zápasy, čaká nás extrémny ešte ťažký zvyšok sezóny, lebo nevieme, koľko nám budú chýbať naši dvaja top centri. Chalani, ďakujem veľmi pekne. Ešte chcem poďakovať každému, kto nás počúva. Sledujte nás na všetkých sociálnych sieťach, na všetkých podcastových platformách. Za každé jedno vypočutie sme radi, za každú spätnú väzbu sme radi. Dnes prvé budem ďakovať našim hosťom, ktorí tu boli pri našej 40. epizóde. Je to Janko Štetár, díky. Díky moc, super. A je to náš Dan. Díky, Dane. Čau, bylo super, jako vždy. A moja večná dvojička, môj brat z Čech, Honza. Ahoj, Honzi. Ahoj, díky Frosty za pozvání a samozřejmě děkujeme všem posluchačům a budeme se těšit na to, jak se s vámi potkáme u dalších dílů. Áno, vidíme sa u epizódy číslo 41 a dúfajme, že bude veselšia a že naša Marotka už sa nebude prehlbovať, ale bude skôr menšia a menšia a Devils nás opäť budú baviť svojim diabolským hokejom. Ďakujem, že ste s nami a let's go Devils, diabelský pokec je tu.